Hezký dobrý den, milí posluchači, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Rádio na Svobodném vysílači. Posloucháte nové vydání cyklu pořadu Hovory u Klábosnice, pořadu, který si můžete, jak jistě víte, naladit každé pondělí, středu a pátek od 19 hodin. Při procházkách po letním dešti nacházíme na cestách hlemíždě s krásnými ulitami. Zahrádky plení nenávidění slimáci, například u nás přemnožení plzák španělský. U břehu rybníčku a tůňky můžeme obdivovat kuželovitě protažené ulity bahnatek. Ano, řeč je o měkkýších, tedy o živočiších s měkkým tělem, kteří nemají vnitřní kostru. Z evolučního pohledu jsou velmi významnou skupinou, protože vždy tvořili důležitou součást ekosystému, nejprve mořských, později sladkovodních a suchozemských. A o měkkýších si budeme povídat v následujících minutách v cyklu pořadu Hovory u Klábosnice s malakoložkou magistrou Dagmar Říhovou. Slečno Dagmar, vítejte u nás. Dobrý den. Zkuste nám úvodem nastínit, co všechno spadá pod obor zvaný malakologie. Pokud si člověk najde definici malakologie na internetu, lze shrnout pod zkoumání hlemížďů, měkkýšů, lidově řečeno šneků. Jaké disciplíny můžeme pod daný obor tedy řadit? Malakologie nebo malakozoologie, že? Malakozoologie se zabývá měkkýši jako celkem a jednak její schránkami, anatomií, morfologií, fyziologií, vývojem, ale taky vývojem evolučním, čili filogenetikou. Je to obrovský široký obor, stejně jako jakékoliv jiné odvětví zoologie a samozřejmě, že sem taky patří vědy o chování a o tom, jak se měkkýši třeba namlouvají a taky o potravní biologii a ekologii obecně. To je téma, vidíte to, tak o tom vše budeme hovořit. Já zkusím nezapomenout na něco z toho, co se právě jmenovala, což bude tedy velmi zapeklý těžký oříšek. Oříšky hlemíždi samozřejmě nejedí. Ale mnozí z nás v tom máme takový zmatek, co vlastně je šnek, co je hlemíšť, co je slimák, co jsou plži, všechno to jsou měkkýši. Jaký je rozdíl mezi ulitou a lasturou například? U nás žije 245 druhů měkkýšů zhruba, takový počet. Na jaké kategorie se dělí měkkýši, když to vezmeme od těch největších sestupně až po ty nejmenší, když zůstaneme u nás ve střední Evropě? Co se týče české fauny, tak úplně největšími plži, které můžete potkat v České republice, tak jsou různí zástupci hlemíždů a rod Helix latinsky a ti jsou velcí klidně okolo 5 cm a můžou vážit ke 40 gramům. Úplně nejmenším měkkýšem, kterého u nás můžete najít, je rovněž plš, jmenuje se bodinka drobná, latinsky punctum pygmeum, což by se dalo přeložit jako tečka maličká. Je velký zhruba, jako když zapíchnete široký špendlík do nástěnky, má necelý 1,5 mm v průměru. To jsou teda plži, čili ti měkkýši se spirálně vinutou schránkou. Pak u nás máme ještě mlže. Našimi nejmenšími mlži jsou hrachovky, jak už jméno napovídá, připomínají semena hrachu a můžou mít třeba jenom několik málo milimetrů na délku. Největšími mlži, kteří se u nás vyskytují, tak jsou různé škeble a škeblice. Škeblice je teda naše nepůvodní, nicméně její schránky můžou dorůst zhruba 20 cm na délku. Vy, malakologové, rádi, jsem si všiml, připisujete různé ilustrativní dokreslující vlastnosti těm šnekům. Je různá hrachovka, vodinka a tak dále, že? Je to tak. Všechna jména jsou mluvící, buď vám řeknou, jak to zvíře vypadá, nebo kde žije, nebo nějakou zajímavost jeho. Když se třeba vydáte do přírody, tak Mar, tak můžete třeba i najít, máte tak cvičené oko, tak ostříží zrak, že třeba vodinku drobnou můžete najít, nebo to v podstatě se nedá vůbec. Když prostě opravdu jdete do přírody, tak je možné vůbec najít tak malé šneky. Dají se najít, pokud víte, kam se dívat. A není to tak, že prostě jdete na procházku a tu bodinku uvidíte jako třeba nějaký hřib. Ale právě, jak už jste zmiňoval hrabanku, je potřeba se trošku přiblížit, sednete si někam na povrch země, a třeba do listové opadanky v lese a otáčíte listy. A bodinky mají totiž zajímavou vlastnost. Oni jsou trošinku a jako nějaký hrdina arabské pohádky a jsou schopné na listech létat. A prostě sedí na spadeném listu a když zafouká vítr, tak ty listy můžou s nimi odletět. A přesně takhle je nejjednodušší je najít. Prostě otáčíte listy a díváte se. On je ten šneček navíc, má spirálně vinutou schránku, takže vidíte úplně miniaturní spirálku. Takže takové vzdušné výsadky skoro by to mohly přesně být. Přesně tak, opravdu se tomu říká dálkové výsadky, když takhle plž někam odletí. Aha. Takže šneci v podstatě nejenom, že pomalu lezou, ale mohou i rychle cestovat, k tomu se také dostaneme. To je tak zajímavá vlastnost šneků jako takových. Znamená, možná je malakologie a v rámci různých analýz hrabavek, jak se to řekla? Hrabanky. Hrabanky. Tak to je možná rozšířená součást houbařiny. Houbař je takový, který může najít houby a potom je
ještě rozšířenější, a to je právě hledání třeba i těch měňavek, pardon, voděnek drobných. No, já myslím, že byste na to narazil s těmi slimáky a plzáky. Každý houbař je vlastně malakolog začátečník a spoustu nahých plžů zná, protože když sbírá houby, tak zároveň sbírá i ty různé slizíky, co je ožírají. Hmm. Jaké jsou u nás nejrozšířenější druhy měkýšů? Každému se asi vybaví hlemíště zahradní, pak jsou třeba ti proužkovaní šneci, páskovky, ve vodě nějaké ty okružáky nebo plovatky. Plovatky, bahenky. Ano, ano, ale těch měkýšů je samozřejmě více druhů. Jaké jsou tedy u nás ti nejrozšířenější? Ti úplně nejrozšířenější jsou hodně drobní, kteří unikají pozornosti, anebo ti, kteří se schovávají. Ona, většina měkýšů je nokturnální, to znamená, že aktivuje v noci, anebo za deště. Takže ve dne najdete právě jenom ve chvíli, kdy je nějaké hodně příznivé klima, kdy je hodně vlhko, a nebo třeba při soumraku. A ty menší druhy, které jsou právě nejrozšířenější, se musí hledat, takže odklápíte třeba padlé dřevo, nebo se díváte do hrabanky, nebo třeba na kmeny stromů, a nebo třeba steky na nějaké zítky, nebo na hradní zříceniny. A to úplně nejběžnější, co se u nás vyskytuje hodně často, tak jsou závornatky. A jsou to štíhlí, docela dlouzí plži, oni mají přetrnovitou schránku, která má na délku klidně 16-17 mm, ale na šířku jenom 3, takže je to takový hubený váleček s úzkými konci. A právě tyhle ty závornatky v klidu jsou schované někde v hrabance, ale jakmile zaprší, tak je můžete najít v lese, hlavně v listnatém lese, jak lezou po kmenech stromů vzhůru. Říká se tomu climbing behavior a nevylezou úplně do korun, ale dají se velmi pěkně najít i v úrovni očí. Takže závornatky jsou jedny z nejběžnějších, to je celá velikánská čeleď. A potom asi nejběžnějším měkýšem je zvířátko, které se jmenuje vlahovka narudla. Zase to mluvící jméno už vám rovnou říká, že je to krásně vlhkomilné zvířátko a s červeným opustím. To je zvíře, které obývá každý les, ale pro ní je les třeba i městský park, nebo skupina stromů na nejbližším hřbitově, nebo malinkatý remízek. Akorát, že je to zvíře, které žije hodně skrytě, a tak ji najdete až ve chvíli, kdy vám někdo řekne, podívej, tohle je vlahovka, takhle žije a takhle ji najdeš. Jsou třeba u nás specifické druhy hlemížďů vázaných přímo na skály, nebo druhy v pramenech, nebo existují druhy, které šplhají, lezou po kmenech stromů, jak jste uvedla. Takže to jsou v podstatě šneci, které jsou vázaný na určité prostředí, třeba otevřená krajina, parkovitá krajina, nebo les, zase nějaký oživný les a tak dále. Přesně tak. A krásně se zmínil něco, čemu se říká ekologické skupiny. Ačkoliv na to měkýši nevypadají, protože my známe páskovky nebo hlemíždě, který je takzvaně synantropní, takže následuje člověka a vyskytuje se skoro všude tam, kde člověk. A tak spousta měkýšů má velmi vyhraněné ekologické nároky. A není to jako u hmyzu. Někteří hmyzáci, hlavně jejich larvy, jsou vázáni na konkrétní druh rostliny, tak to měkýši ne, že by někteří šneďci byli jenom tam, kde roste mateří douška. Nicméně, přesně jak jste zmiňoval, známe druhy pramenných stružek a známe druhy stepní, známe druhy, které pokud je někdy najdeme, tak víme, že jsme v krásném, dobře zachovalém lese, který je velmi málo ovlivněn lidskou činností. A právě třeba i ty skalní druhy jsou hodně, hodně typické. V čem jsou třeba měkýši prospěšní přírodě, prospěšní půdě? Třeba žížaly, tak ty kypří půdu, že? Ty mají nezastupitelnou roli v hierarchii udržování těch ekosystémů, ale co takový šneci, hlemíždě, slimáci, plži, jak ti prospívají přírodě, jaká je jejich role, nebo v čem jsou prospěšní? Není to tak zjevné a není to tak všeobjímající, jako ty ekosystémové inženýrky žížaly. A nicméně měkýši, hlavně ti schránkatí, jsou nesmírně důležití v globálním koloběhu vápníku. My si to vůbec neuvědomujeme, ale měkýši je obrovské množství a spousta organismů, například ptáci, se jimi živí. A spousta ptáků, i když, jestli znáte třeba drozdí kvadliny, čili kameny u cest, kde drost si přinese třeba nějakou páskovku, chvíli s ní klepe o ten kámen, rozbije schránku a vyžere to měkké masíčko a letí si pro další páskovku. Tak ti drozdi nežerou jenom páskovky, ale hlavně samičky, které budou klást vajíčka, tak žerou celé ty měkýše, respektive úlomky schránek. Takže ve chvíli, kdy je v ekosystému málo páskovek nebo nějakých plžů, které drozdi žerou, tak můžou drozdí samičky mít velmi křehká vajíčka a můžou mít problémy s rozmnožováním. Takže takové místo zaujímají šneci nebo plži v tom ekosystému v rámci hierarchie, protože každé to zvíře má své místo. A můžeme tedy říci, že šneci samotní jsou jakýmisi rozkladači hnícího materiálu, takže se hnící vegetací nebo hnícím opadem hnící vegetací, čili v podstatě takový uklizeči, dejme to. Je to tak. Zase všichni naštvaní zahrádkáři, kteří každou noc vyhazují hnědou pohromu, ano, zvanou plzák španělský ze svých zahrádek, nebudou souhlasit. Nicméně většina měkýšů a právě ty menší skrytě žijící druhy se skutečně
živí rozkládající se rostlinnou hmotou. To je jenom bohužel těch několik málo druhů, které zrovna my známe z našich zahrádek jako zavilé ničitele, tak se živí živou organickou hmotou na stojato. A většinou jsou tady známy jako spíš zdroje potravin, než ti, kteří by něco požívali. Živiny, tak slouží spíše jako zdroj potravy pro jiné zvířata, pro jiné druhy. Je to tak. Jak se hlemýždi rozmnožují, když se zaměříme na tohle téma? Jak u nich probíhají ty reprodukční procesy? Začněme skladením vajíček. Kam klade dospělý plš vajíčka? Záleží to na druhu, a většinou je to ale nějaké hodně vlhké místo a místo skryté všem zvědavým očím, protože měkkýší vajíčka jsou prostě malinkaté kuličky, ať už velikosti úplně miniaturní kouličky po velikosti zhruba špendlíkové hlavičky nějakého velkého starobylého špendlíku. Takže je to velmi vítaný zdroj potravy pro spoustu různých organismů. Takže vždycky skrytě, docela často šnečí maminka vykope nějakou jamku, naklade tam vajíčka, těch vajíček může být ve snužce obrovské množství, od 10 klidně do několika desítek, a pak opatrně to místo zahrne. A nebo to může být, protože některé druhy jsou takzvaně podkorní, žijou pod kůrou, takže odloupnete kousíček kůry ze starého padlého dřeva a zjistíte, že máte třeba nějakého slimáka a vedle něj je krásná bílá snužka jeho vajíček. Takže vždycky skrytě a vždycky do vlhka. Takže šnek si tu jamku umí vyhloubit sám a třeba i nějaké vlhké opady, řekněme pod kůru stromu a takhle. To jsou samozřejmě další možnosti. A ta snužka vajíček, když se na to zaměříme, jaká je třeba úmrtnost měkkýšů, závisí to asi na počasí, na přírodních podmínkách, ale když šnek naklade nějakou snužku vajíček, tak jaká je úmrtnost v podstatě? Jak ta vajíčka napadají třeba jiné druhy, jiné? A občas se stává, že dokonce snužky napadají jedinci téhož druhu. Mnoho měkkýšů a hlavně různé skelnatky, sklovatky, což jsou měkkýši, kteří se paradoxně živí jinými živočichy, tak docela často jsou to v podstatě vaječní predátoři, takže žerou vajíčka klidně i svých vlastních druhů. Je to velmi různé a úmrtnost asi se nedá takhle nějak odhadnout. A myslím, že někde, kde nebude moc velké množství měkkýšů a kde nebudou žádní zlí střevlíci, kteří by je vystopovali, ani žádný drsný zahrádkář, který jim poryje pole, tak ta úmrtnost bude velmi malá. Naopak v místě, kde bude hodně dalších živočichů, může být obrovská. Zajímavé je, že měkkýši kladou svoje snůžky docela, když někde žijí a to místo je pro ně příznivé, tak oni vlastně, když chtějí naklást snůžku, tak odlezou na okraj, kde už to tak úplně příznivé není, a tu snůžku nakladou na okraj. Takže malí šnečci to mají po čertech těžké a musí se zase vracet zpátky. Je to velmi pravděpodobně způsob, jak udržovat populaci na uzdě. Ano, rozumím. Ten malý plžík se už narodí hotový i s ulitou, nebo se postupně dovývíjí ta ulita jeho? Malinkatí šneci se buď rodí, protože někteří plži jsou živorodí, například ty už zmiňované závornatky, anebo se líhnou z vajíček s něčím, čemu se říká embryonální ulita. Je malinkatá, je z uhličitanu vápenatého, má trošku jinou strukturu, a když máte jakéhokoliv ulitnatého plže, tak vlastně ta špička schránky, ta úplně nejstarší věc uprostřed té spirálky, tak je právě zbytek embryonální schránky. Ta schránka potom dorůstá na místě, kterému se říká obústí. Když si představíte, že držíte v ruce hlemíždě, a tak obústí je ten kulatý otvor, ze kterého trčí ven měkkého tělíčko zvířátka. Takže ta embryonální ulitka je jakoby špička té budoucí ulity, jakoby závit, a jak ta je ulita postupně dorůstá, tak přibývají ty závity, jakoby ta ulita. Ano. Jo, je to tak. K tomu se potom detailněji dostaneme dále v našem rozhovoru, ale ulity šneků jsou vápnité, ale vápník je velmi náchylný k nejrůznějším druhům poškození, na korozi, třeba zejména kyselé deště a tak dále. Je to tak. Je ta povrchová vrstvička ulity něčím krytá, co zabrání těmto poškozením? Všechny ulity, alespoň zpočátku, protože někdy může dojít k tomu, že se ta vrstvička loupe, jsou kryty organickým kabátkem, kterému se říká periostrakum. Tohleto slovo pochází z řečtiny, ostrakum znamená střep, a periostrakum je organická vrstvička, která chrání ty vápenaté vrstvičky pod ním. Bývá velmi často pestře zbarvená, ty už zmiňované páskovky mají svoje proužky právě v periostraku. Periostrakum neboli ochranná organická slupička, tak ta chrání ty vlastní vápenaté vrstvy ulity před nějakým chemickým narušením, poškozením a tak dále. Přesně tak. Jak je to s tou pravotočivostí ještě před písničkou? S tou pravotočivostí a levotočivostí na ulitách. Většina našich plžů jsou pravotočiví, ale jak to poznáme, jak si musíme tu ulitu zorientovat nebo nastavit, abychom poznali vůbec, jestli je ta ulita pravotočivá nebo levotočivá? Když byste se podíval do nějakého malakozoologického atlasu, tak byste zjistil, že měkkýši jsou tam vyfotografováni ve třech pozicích. A jedné z těch pozic se říká základní pozice, a to je i
pozice, ve které se nejlépe určuje směr vynutí schránky. Jak to vypadá, když si představíte hlemíždě? Tak a základní pozice je, když vezmete tu schránku, vrcholem ji dáte nahoru a ústí k sobě, jako kdybyste chtěli nahlédnout dovnitř. Uh-huh. Pokud se ústí otevírá k vaší pravé ruce, je ta schránka pravotočivá, když k levé ruce je levotočivá. U nás existují levotočivý závornatky, takový dlouzí vřetenovití plžíci, často bývají v lesích někde v hrabance, lezou na kmeny stromů a tak dále. A ti jsou tady levotočiví, těch asi moc není u nás, že? Levotočivých. A právě tahle ta čeleď, a ta je veliká, ta je hodně běžná. A potom, když se podíváte do lecijaké vodní nádrže, tak tam žijou malinkatí příbuzní plovatek. Plovatky jsou docela velké, můžou dorůst klidně 6 cm na výšku. A levatky dorůstají třeba 1-1,5 cm a mají velmi podobný tvar, čili takové špičaté vajíčko, a jsou všechny levotočivé. Máme u nás 3 druhy, jeden je hodně vzácný, levotočka bažina, a ta žije jenom v místech, která jsou takzvaně periodická, čili s prominutím až naprší a než uschne. A ty další dvě jsou v lecjakém stojatém biotopu. Občas se dokonce objevují jako první z druhů, když je někde nějaký nový rybník. Takže ta pravotočivost a levotočivost je daná geneticky. Může dojít třeba k mutaci, třeba hlemíšť zahradní, který je běžně pravotočivý, tak jsou i někteří levotočiví, třeba setkáváte se s tím? Říká se, že jeden z 6 milionů hlemíždů zahradních ve střední Evropě je levotočivý. Já jsem se s tím setkala zhruba 5x za život, viděla jsem také levotočivou suchomlku, levotočivou páskovku a jednu pravotočivou, vlastně dvě pravotočivé závornatky. Takže je to velmi zřídkavé, nicméně dá se to potkat. Bohužel jsou potom takový plži znevýhodněni, většinou se nemůžou se svými pravotočivými protějšky pářit. Aha. Tak vážení posluchači, možná je to ještě horší než sednout si na sportku nebo něco takového, ale možná bychom to mohli vypsat jako soutěž do příštího pořadu s vámi, paní Dagmar, že bychom nabádali posluchače, aby zkusili jednoho z těch 6 milionů plžů levotočivých vyfotit, poslat nám ho a možná třeba i něco vyhrají. Co je na to? Velmi ráda. Povídáme si s magistrou Dagmar Říhovou, malakoložkou, o světě hlemíždů, o světě měkýšů. My si zahrajeme písničku a po písničce budeme pokračovat dále. Zůstaňte s námi. Magistra Dagmar Říhová, malakoložka, je naším dnešním hostem. Povídáme si o světě měkýšů a pokračujeme dále v našem pořadu. My jsme se bavili o pravotočivých a levotočivých ulitách. Když se podíváme detailněji na vnitřní architekturu ulity, tak to je v podstatě jako taková trubice, která se spirálovitě vyne kolem centrální osy, kdybychom tu ulitu jakoby rozřízli, je to tak? Přesně tak. Je to prostorová spirála. A tu ulitu potom vyplňuje tělo toho mlže, trávicí žláza, nebo plže, pardon, trávicí žláza, reprodukční hermafroditická žláza. Tyto orgány bývají uvnitř v podstatě té ulity. Přesně tak. A v podstatě tam není žádné volné místo, alespoň ve špičce je právě ta trávicí žláza, takzvaný hepatopankreas a hermafroditická žláza, pak následují další orgány. Takže naši šneci jsou hermafrodité, třeba hlemíště zahradní, když nastane jaro, oteplí se, je větší vlhkost. Jak se dva šneci seznámí? Dotýkají se, tykadly zvedají hlavičky proti sobě, nebo co dělají na začátku, když se spolu seznamují, tak řekněme detailně, intimněji? Než na sebe narazí, tak dost často narazí na slizovou stopu. Takže jeden leze za druhým po slizové stopě. Slizová stopa se dá velice dobře stopovat, protože je stranově různá, takže plš, který narazil na slizovou stopu, ví, kam lezl ten druhý. Takže nejprve lezl. Takže ten, co leze před ním, detekovat nebo identifikovat, že ho pronásleduje nějaký šnek, který by se s ním chtěl seznámit? Myslím si, že až na mnohem bližší vzdálenost. Určitě ne na nějakou výraznou, ale jsou bohužel někteří draví plži, kteří toho pak různě zneužívají. Tedy naštěstí nežijí u nás, ale třeba v Mediteránu je potkáte. A tam tedy ten pronásledovaný, alespoň co jsem měla možnost vidět, tak když byl ten dravý plž, Poarec je docela blízko, tak ten pronásledovaný velmi dobře věděl, že je za ním honící pes, který ho sežere. Aha, sežere to. To znamená, že se nechce pářit, nechce reprodukovat. Tenhle ten chce žrát, ale ti naši utíkal. Zase byl takhle. Jo, neuvěřitelně rychle. Prováděl někdo vůbec nějaký průzkum, jak nejrychleji může lézt plš, sněk? Občas se to měří. Měří se to většinou u nějakých zájmových druhů, typicky u druhů, které jsou nějakým způsobem, dejme tomu, škodlivé, čili zemědělci mají zájem na tom, aby oni
nich zjistili co možná nejvíc. Mm-hmm. My jsme zkoušeli s kolegyněmi šnečí závody a myslím, že tyhle experimenty dělají úplně nejčastěji děti, ale velice často, když se jedná třeba o nějaké měkkýše, kteří žijí právě na skalách a jsou ohrožení, ať už ve Španělsku a nebo třeba v nějakých dalších jižních státech evropských, tak se často měří a dochází se k věcem typu zvířátko uleze několik málo metrů za celý rok nebo za celou sezónu, kdy a je aktivní a nějak výrazně se nepohybuje. Ty šnecí závody, to musel být skutečně adrenalin. Když jsou šneci hermafrodité, tak si každý z těch dvou plžů myslí, že ten druhý je samička, takže si navzájem předají sperma, uloží ho uvnitř svých těl a po několika týdnech oba plži využijí sperma jakoby toho druhého jedince k vlastnímu oplodnění, takže oba nakladou v podstatě ta vajíčka. Většinou to tak bývá, ale u některých jedinců se může vyvinout něco, čemu se říká afalie, čili nepřítomnost penisu. A tihleti jedinci potom fungují pouze jako samice. Takže to páření není reciproční, nedochází k výměně spermatu a od obou jedinců, ale jeden z těch jedinců funguje jenom jako samice a ten druhý funguje jako sameček. Tak, to by bylo k technice reprodukce plžů, to je taky docela velmi zajímavé. Ale přejdeme trošku dál. Taková banální otázka, jaká je ta technika plazení plžů? Jak se plazí? Dokází tam jakési souhře svalových vln produkci slizu? Jak je ta technika? Jak bychom to mohli popsat? Přesně tak, v podstatě je to klouzání po nějaké vlhké vrstvičce. Tím si tady prosím nepředstavujte aquaplanding, tak jednoduché to není. Ale jde o to, že ten plž má na celém chodidle slizové žlázky, které vytváří tu stříbrnou stopičku, kterou znáte v podstatě se každým lezoucím plžem. A právě po téhleté stopičce, která povrch vyhlazuje, zároveň zvlhčuje, plž klouže a vytváří, to se dá pěkně zahlédnout, když si ulovíte nějakého většího plže, třeba hlemíždě, posadíte si ho na sklíčko, podíváte se ze spodu, tak ty svalové vlny můžete vidět jako taková přechodná stmavnutí a zesvětlení nožky. Mm-hmm. Jsou to v podstatě takové kratičké vlnky, které po té nožičce přebíhají a tenho plže to posouvá dopředu. Ono by to bylo docela zajímavé natočit a potom to zrychlit. Mm-hmm. Když bychom to mohli potom více pozorovat, to vlnění, jakým způsobem to probíhá. Takže na chodidle toho plže je systém drobných svalů, který vytváří takové vlnky, řekněme. Mm-hmm. Takže ten plž jakoby plave na vlnách svalstva, které se vlní na jeho noze v podstatě. Přesně tak. Mm-hmm. A zároveň produkuje tu slizovitou stopu, po které ta svalovina klouže. Mm-hmm. Ano, přičem sliz je teda hodně důležitý i v další ochraně, jednak chrání před vyschnutím a druhak, pokud jste někdy sbíral plzáky ze zahrádky, tak víte, že oni jsou schopni slizit velmi intenzivně. Ten sliz je navíc poměrně pestře zbarvený do oranžova, do žluta, záleží na konkrétních jedincích a je to velmi odporné, což je přesně to, co ten plž chce docílit, protože málo kdo je ochoten jíst něco, co je úplně ohromně zaslizené a ještě zářivě oranžové. Ano. A produkují šneci nebo plži sliz právě ve zvýšené míře v obavách před nějakým nebezpečím, které jim hrozí, cítí třeba chvění půdy a podle toho vyhodnotí, že se k ním blíží něco velkého a produkují třeba více toho slizu? Na chvění půdy jsem to nikdy nepozorovala. Nicméně, pokud vezmete především některé nahé plže do rukou, tak velmi rychle změní chemické složení svého slizu. Aha. A ten sliz docela často zbělá. To dělají, jsou to drobní nazí plži, říká se jim slimáčci a zná je velmi pravděpodobně každý pěstitel řepky, protože jsou schopni žrát i řepku. Často se vyskytují na zahrádkách nebo v lučních ekosystémech. A tyhle ty slimáčky, když vezmete do ruky, tak oni na přímý dotek jim ten sliz zbělá. A je takový mnohem lepkavější. Je to velmi nepříjemné, naprosto chápu. A tím se snaží vyvolat ještě nepříjemnější dojem, než je ta oranžová barva nebo oranžové zbarvení, ta bílá v podstatě. Přesně tak. Aha. Napadá mě, v jak širokém areálu se takový plž pohybuje? Zůstává celý život na stejném místě, ve stejném areálu několika kilometrů čtverečních, když tedy odhlédneme od toho cestování od těch vzdušných výsadků, jak jsme se o nich bavili? Klidně jenom několik metrů nebo klidně jenom několik centimetrů čtverečních. Mm. A skalní druhy zůstávají někde ve své štěrbině, kde mají domov. Skutečně se tomu říká homing behavior. Jsou schopni se vrátit a vyskytují se jenom pár centimetrů od té štěrbiny, okusují nějaké řasové nárosty. Naopak plzáci jsou docela slušní cestovatelé, ti se rozlézají. Velmi často je sice najdete na nějakém místě blízko, ale jsou schopni urazit i několik až desítek metrů za noc a ukryjí se někde jinde. Takže záleží to na tom, jakým způsobem to zvířátko funguje. Pokud je to něco skalního, tak se schovává, urazí velmi málo. Pokud je to nějaký plš, poutník, tak je
schopen lézt docela daleko. A ti plzáci zahradní třeba tak ti nemají důvod lézt někam daleko, pokud vědí, že se na určitém místě, v určitém prostoru vyskytuje dostatek potravin, dostatek listů nebo nějakého hnilého opadu pro jejich obživu, co má živiny v sobě a tak dále, tak oni nemají v podstatě důvod lézt nikam dál, ne? A můžou ho mít ve chvíli, kdy mají pocit, že jejich velké množství a příliš velké množství na daném místě a konkurovali by si o potravu. Aha, jasně, jasně. Tohle je zase typičtější třeba pro hmyzáky, kteří si konkurují o tu svoji jednu rostlinu, nicméně při velkém namnožení měkýšů může i tady dojít a možná spíš vlastně než o potravní konkurenci, o konkurenci o ukryty. Takže a i ti plzáci jsou schopni dispergovat. Určitě to znáte, občas se lidé, a pokud se jim nechce plzáky zabíjet, tak je nahážou k sousedům přes plot a plzáci se do několika dnů vrátí zpátky. Ano. Kolik tykadel mají šneci? Mají další pár tykadel, zrakový pár? K čemu je ten kratší pár tykadel? To záleží na tom, které plože myslíte. Takový ti suchozemští, právě hlemiždi nebo páskovky, mají dva páry tykadel, ale pokud byste se podíval třeba na plovatku nebo na okružáka, tak ti mají jenom jeden jediný pár tykadel a ještě to vypadá trošku jinak než u těch suchozemských. Takže ti suchozemští mají teda dva páry. Na tom horním jsou očka, to jsou malé černé tečky, které jsou vidět, když se na plože zadíváte hodně zblízka. Očí do očí. Přesně tak. A ten druhý je chemoreceptivní. Teda otázkou je, co by ten plž viděl, protože jsou to velmi jednoduchá miskovitá očka a plž spíš sleduje. Jsem zastíněný, nejsem zastíněný, jsem na sluníčku, mám se schovat. A světlo má jenom. Tak, přesně tak. Pohyb, určitě reagují na pohyb. A slyšela jsem dokonce o achatyně, která sledovala televizi, respektive když se rodina, která ji vlastnila, dívala na televizi a měli achatynu na podnose a servírovali ji večerní salátek, tak vraštila tykadla směrem k televizi. Možná tam dávali něco zajímavého o hlemíždích, třeba kdo ví, nebo jaké seriály sledovala. Když plže vyrušíme, tak první, co udělá, je, že zatáhne ta zraková tykadla, potom zastrčí hlavu a potom teprve zatáhne do ulity zbytek toho těla. Takže ta tykadla jsou pro něj skutečně životně důležitá. Jak registruje třeba své okolí těmi zrakovými tykadly? Já si myslím, že vidí právě jenom to světlo stín. Nicméně, když třeba zamáváte velmi rychle nad nějakými plzáky nebo nad nějakými hlemiždi, tak se opravdu stáhnou. Ale zajímavé je, že velcí jedinci, kteří už se třeba nemusí bát predace, tak vůbec nic neregistrují, prostě lezou dál, žerou dál, jsou naprosto spokojení, ale je to kus od kusu. Většina hlemižďů, většina plžů se velmi lekne, když nad nimi zamáváte třeba rukou. A těmi chodidly třeba můžou vnímat lehké otřesy. Vnímají půdy, otřesy. Takže zcela určitě. Jo. Dá se to krásně jednoduše vyzkoušet. Stačí, když si posadíte hlemíždě na desku stolu, trochu mu ji zvlhčíte, aby se mu po ní dobře lezlo, necháte ho chviličku aktivovat a potom do toho stolu uhodíte, ale jenom opatrně, aby ten hlemíždě nespadl. Okamžitá aktivita, zvířátko se celé nakrčí, zatáhne se do schránky. Takže když kolem plže třeba projdeme nebo zadupeme, tak vnímá jemné chvění spíše, než by nás zaregistroval těmi zrakovými tykadly. Souhlasím. Čím se vlastně živí měkýši? Žerou hnící zbytky rostlin, které by měly obsahovat dostatek asi vápníku, že už jsme si prozradili, že ulity šneků jsou vápenaté, takže lípa nebo jasan asi ty listy do jara zmizí. Velmi oblíbené listí, přesně tak. Ušlechtilé listáče, které mají vápník vázaný v citrátovou formu, takže to je opravdu oblíbenou pochoutkou plžů. Patří sem ještě různé typy javorů anebo jilmy. A naopak opat některých stromů, jako jsou buky a duby, je velmi neoblíbený, nicméně alespoň se pod ním dá schovávat. A potom ale i další rozkládající se organická hmota. Měkýši, alespoň plži, milují různé sladké ovoce a velmi často taky žerou klíční rostliny ke vstyku všech zahrádkářů, ale je to velmi pochopitelné. Klíční rostliny neobsahují tolik sekundárních metabolitů jako vzrostlé rostliny, takže je to potrava mnohem stravitelnější. Ale a zase všichni zahrádkáři to ví. A někteří plži se nerozpakují žrát i mrtvolky různých živočichů. A hlavně ti zahrádkáři, kteří používají nějakou z mechanických metod a hubení plzáků španělských, vědí, že když někde nechají ležet mrtvolku, tak za několik málo hodin se u mrtvolky objeví několik dalších plzáků a budou se živit na tom mrtvém souputníkovi. Takže v trusu měkýšů, protože se provádí něco, čemu se říká fekální analýza, pokud chcete zjistit, co váš šneček žere, tak se můžou najít i zbytky a občas třeba z i srsti, když najdou nějakou mršinku, tak jsou schopni ji okousat. Jasně. Taky žerou houby, dají se najít různé spory a z různých rostlin se nachází pevnější části, třeba výstuhy cév, které vypadají jako maličké spirály.
Na podzim to listí opadá, pak nastane zima. Co dělají šneci v zimě? Vyhledávají úkryty, zahrabávají se někam hluboko pod zem? Někteří hluboko, někteří méně hluboko, ale skutečně, jakmile začnou chladné dny, a to pro dospělce klidně na konci září, na začátku října, pro mláďátka, která jsou obecně aktivnější trochu později, tak plži hledají úkryty. Zase je to nějaká hlubší vrstva hrabanky a může to být pod nějakou kůrou. Dospělí hlemiště jsou schopni zarýt se klidně do metru hloubky. Třeba rozšířený hlemiště zahradní, jak hluboko se může až zavrtat, třeba tak půl metru až metra tedy? Klidně i ten metr, pokud je dostatečně nakypřená půda. A zavíčkovávají si hlemíždi vchod do té ulity, aby se jim podařilo lépe přežít nebo přečkat ty zimní měsíce? Zavíčkovávají, říká se tomu pergamenové víčko. Aha. Má to tvar slzy, lehce vykrojené, dokonale to zapadá do opustí a je to z uhličitanu vápenatého. A na jaře tak ze hlemíště zakope a právě někde v té hloubce, když už je spokojen se svým umístěním, si naslizí tohleto víčko a zůstane zatažený celou zimu. Na jaře tlakem nožičky vyrazí tohleto víčko a vyleze zase na povrch. Takže tam, kde přezimovali hlemíždi ve větších počtech, protože většinou ta místa, kde je příjemná hlína, kde se dá dobře zahrabat, kde je ten substrát dostatečně kyprý, tak přitáhnou větší množství jedinců. Takže na těch hromadných místech přezimování pak můžete na jaře najít spoustu víček různých velikostí, protože přezimují jak mláďátka, tak dospělci. Takže to se právě odehrává přímo teď v zimních měsících. Mm-hmm. Jak ještě si přijímají potravu, jak ji zpracovávají? Oni mají takový pilníček nebo struhadlo v ústech, tomu se říká radula, jestli jsem to správně nastudoval. Přesně tak. Si to správně zapamatoval, tak jak přijímají tu potravu v podstatě? A je to jako kdybyste si nosil svoje kapesní struhátko v kapse. Nicméně to struhátko není pevné. Nepředstavujte si nějakou rigidní strukturu. Spíš si možná představte něco, co vypadá jako kdyby na lidském jazyku byly malinkaté ostávající šupiny. Každý plš je tímhletím vybavený. A funguje to tak, že ve chvíli, kdy přilezou potravě, která se jim líbí a chtějí ochutnat, tak vychlípí něco, čemu se říká odontofor, z řečtiny nosič zubů, a na tom je překrytá radula a tou radulou pomaličku přejíždí přes potravu, odchroustávají nebo odřezávají malinkaté kousky potravy, polikají je a takhle jsou schopni přijmout jakoukoliv potravu, odškrábnou si, kolik potřebují. Ostatně, pokud jste měl někdy na ruce nějakého opravdu velkého, třeba hlemiště nebo achatýnu, tak jste možná cítil takové jakoby malinkaté škrapkání nebo brnění. Ono se občas stane, že když vezmete nějakého většího plže do ruky, tak on vás tou radulou ochutná a právě tady to rytmické poškrapkávání je, jak se vás dotýká radulou a ochutnává vrchní vrstvu kůže. Ano, ano, a chutná mu kůže. Docela často jsem se setkala s jedinci, kteří okusovali velmi intenzivně. Nikdy to nebylo do krve, nikdy to nebylo bolestivé, spíše to takové lechtavé, ale vždycky to byl zajímavý pocit. Mm-hmm. No, vy jste mě v podstatě ukradla následující otázku, že jsem se vás chtěl zeptat právě na to, co všechno šneci mohou žrát, tím pilníčkem pilovat i veliké kusy potravin. To je docela evolučně velmi významná záležitost, protože malé zvíře, jako je plš, dokáže získávat potravu z velkých zdrojů, což není tak úplně obvyklé v živočišné říši. To je v podstatě velmi významná evoluční záležitost v rámci plžů, ne asi? To přesně tak. Představte si nějakou štiku, která chce spolknout něco velikého. No právě. Může to být jenom tak velké, jak dokáže otevřít pusu, ano. Větší už nezvládne. Když to hlemišť přileze na jablíčko a ochroustá si radulou přesně tolik, kolik chce a zase odleze. Takže žádná limita tím, co je schopen strčit do úst nebo co je schopen si přidržet, radula funguje vždycky. Povídáme si s magistrou Dagmar Hříhovou Malakološkou o světě měkýšů a po písničce si povíme něco o tom, jak se provádí průzkumy tzv. Hrabavky plžů a jak se zkoumá půda, jak se zkoumá terén. To všechno si povíme po písničce, zůstaňte s námi. Magistra Dagmar Hříhová Malakološka je naším dnešním hostem, provází nás dnešním pořadem. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS a my budeme pokračovat dále, jak jsme avizovali před písničkou. Pokud chceme nějak kvantifikovat, kolik měkýšů žije na určité ploše, chceme zkoumat, jaký plži žijí v krajině. Jak to vy děláte, malakologové? V podstatě odeberete takzvaný hrabánkový vzorek, takže svrchní vrstvu spadu jakéhosi různého listí, větviček, půdy. Jak se dál postupuje při zkoumání určité krajiny, abyste mohli zhodnotit, kolik vlastně druhů společenstev měkýšů tady žije? Takže nejprve si vyberete nějaké místo, ze kterého ten hrabánkový vzorek chcete odebrat, a potom si připravíte nějakou nádobu. Typicky to bývá taška a vzorky mívají velikost od 4 do
přibližně 10 litrů. Pro představu je to zhruba takový ten nákupní Tesco taška pytlíček. Ten se má okolo 8 litrů. Moje nosnost je zhruba 6 těchto vzorků, maximálně 8, víc už neunesu. Jednak jsou docela objemné a druhak můžou být těžké, pokud jsou v hrabance přítomny drobné kamenky. Všechno se to přinese do laboratoře a pak se to nechá proschnout. Usychání trvá docela dlouho, klidně měsíc nebo měsíc a půl, a výsledkem je bednička dokonale suché hlíny, kamínků, kousků opadu a všeho, co bylo na povrchu země, a dalo se to jednoduše zhrabat rukou, hrabkou anebo nějakou malou lopatičkou. A potom se provádí něco, čemu se říká někdy plavení, někdy flotace. Plavení je totiž věc, kterou používají například paleontologové, a oni rozplavují proudem a vody sediment na různě velké částice. Naše plavení je trošinku jiné a využívá toho, že schránky měkýšů, pokud jsou prázdné, tak jsou naplněné vzduchem a tudíž plavou na hladině vody. Takže plavení se dělá tak, že si vezmete například kbelík nebo nějaké větší umyvadlo, naplníte si ho vodou a opatrně vždycky po hrstí házete dovnitř ten usušený hrabankový vzorek. Anorganické části, kamínky a půda klesnou pod hladinu, na hladině zůstanou jenom úlomky větviček, listů, všechno organické. Takže to opatrně seberete sítkem a dáte na další bedničku. Takhle si proplavíte celý vzorek a získáte teď už jenom tu organickou frakci, čili schránky se zbytky opadu a různých částí rostlin, a zase necháte uschnout podle toho, jak velké množství toho je, tak klidně jenom týden, anebo třeba zase 14 dnů, měsíc, a pak následuje lidská práce, je potřeba ten vzorek rozebrat, čili berete si po malinkatých množstvích, třeba na polévkovou lžíci, na bílý papír, svítíte si silnou lampičkou a opatrně kousek po kousku probíráte, všechny schránky si pinzetou vytáhnete do malé připravené mističky. To je velmi titěrná práce, jak vidíme. Abychom si to zrekapitulovali, abych to i já v podstatě pochopil, protože já si takhle přeříkávám, abych věděl. To znamená, že vy ten hrabánkový vzorek doma vysušíte, rozplavíte takzvaně, takže vám na hladině zůstane plavat organický materiál a také ulity těch plžů v podstatě. Ty ulity naplněné vzduchem se drží na hladině, zatímco půda, kamení a dále ten opad, jak jste uváděla, tak ten klesne na dno. Takže vy si ten vzorek jakoby roztřídíte, pak sice postupujete ručně také, ale třídíte podstatně menší množství půdy, než kdybyste neprováděli to rozplavování. Klidně třeba pětinu nebo klidně desetinu. Redukce objemu toho vzorku je obrovská. Časové ušetření taky. Ten ruční sběr představuje nezastupitelnou roli, protože řadu měkýšů nelze podchytit těmi hrabánkovými vzorky. Přesně o jaké plže se jedná? Jde třeba o ty nahé plže, jak jste říkala, plže, kteří v těch vzorcích uschnou třeba? Velmi často. A když chceme zjistit, jací nazí plži žijí na lokalitě, tak je potřeba se tam skutečně vypravit a udělat něco, čemu se říká ruční sběr, čili chodíte po lokalitě, máte vymezenou plochu, po které se pohybujete, a čas. Velmi často se to dělá ve dvojicích, takže se sbírá několik člověkominut, typicky to bývá třeba 30 člověkominut, a díváte se po všech živých plzích. 30 člověkominut. To znamená, že jeden člověk na té lokalitě hledá půl hodinu. Pokud máte kolegu a ten hledá taky, tak hledáte každý 15 minut, protože dohromady 30 člověkominut. Uznávám, že je to zajímavá jednotka, ale v ekologii se používá docela často člověkominuty. Člověkominuty, ano. Tak tento rozhovor bude trvat, jsme tady dva, to znamená 120, takže 60 člověkominut, to znamená 2 hodiny tak zhruba. A co třeba dendrofilní druhy, čili měkýši, kteří vylezají na dřevo, na kmeny stromů, taky jsme se o nich bavili, různé spadlé větve, tady je třeba při zkoumání krajiny mít skutečně ostříží zrak, oči na stopkách a zkoumat nejenom zem, ale i prameny, kmeny. Štěstí na počasí. Rozhodně štěstí na počasí, protože spousta měkýšů aktivuje jenom v době, kdy je pro ně nějak příhodno. A co je ale výhodou, je, že i tyhle ty druhy mají schránky, které vytrvávají nějakou dobu, klidně to můžou být i měsíce nebo léta v hrabance, takže pokud snímkujete třeba pod nějakým padlým dřevem, tak je velmi pravděpodobné, že v hrabankovém vzorku budete mít napadané schránky těch dendrofilních druhů, ale nenajdete tam žádné živé. Takže si nemůžete být úplně jist, jestli ta zvířátka na tom místě ještě žijí, nebo jestli jste už našli jenom nějaké archivní schránky, které tam leží delší dobu.
Kde se u nás vyskytuje největší množství plžů měkkých šul? Lze to nějak určit, třeba nějaké uživné lesy, kde je bohatý opad stromů, bohatý na vápník a živiny, nebo na druhou stranu oligotrofní lesy, kyselé lesy, kde v opadu těch dřevin není vázáno příliš mnoho živin. Kdybychom si měli Českou republiku rozdělit na oblasti bohaté na měkkýše a oblasti chudé na měkkýše, kde je jich tedy nejvíce a kde naopak nejméně u nás? Přesně jak jste říkal, hodně bohaté jsou u nás lesy. A to hlavně buď vlhké lesy, takzvané lužní lesy, které jsou někde v nížinách, jsou to místa, která jsou dostatečně zásobována vodou, a nebo to můžou být třeba prameniště, čili místa, kde pramení nějaká voda. Nepředstavujte si malou studánku, která vypadá jako hrneček, ze které teče pramínek vody. Představte si něco, co vypadá jako bažina. A typicky zemědělci tahle ta prameniště nebají moc rádi. Velmi často byla meliorována, což vedlo k obrovské úbytku. Ani ne tak jižní Čechy, jako spíš oblast Karpat. Bílé Karpaty, tyhle ty kopečky na hranicích se Slovenskem. Tam jsou dost jílovité sedimenty, že? V Karpatech, ne? Nicméně i v tom Fliši může být nějaký vápenec, nějaký vápník, a velmi často stačí, když se na těch místech, kde se plži vyskytují, vyskytuje i nějaká rostlina, která je hodně vápenatá. Typicky to bývají parožnatky neboli chary, které velmi často doprovází měkkýše na právě prameništích. A ostatně některá prameniště právě v Karpatech jsou hodně vápenatá. Takže tohle je jeden typ biotopu. A pak přesně úživné lesy, typicky něco, čemu se říká lesy suťové. Ty se vyskytují všude tam, kde je poměrně strmý svah a kde matečná hornina a pořád ještě vykukuje až na povrch zemský. Takže to bývají velmi často svahy, které se nedají nějak hospodářsky využít. Lidé tam zas tak často nechodí, protože hrozí třeba s nějaké poranění. Naopak jsou tam velikánské balvany, mezi těmi balvany může zapadat listová opadanka, takže je tam příjemné klima, hodně vlhké, a jsou tam i ti měkkýši. Úplně nejlepší je, když je to na nějakém vápenci, ale nemusí to být případem a nemusí to být typické pro ty suťové lesy. Prozradili jsme si, jak se zkoumá krajina při kvantifikaci počtu druhů a společenstev měkkýšů. Pojďme se vydat do konkrétního prostředí, a to do města. Co třeba město a okolí komunikací? Je známo, že měkkýši jsou tvorové velmi citliví na přírodní prostředí. Je právě město a okolí komunikací tím pravým prostředím pro zdárnou existenci měkkýšů. To samozřejmě záleží, kam se půjdeme projít, že? Jestli do oblasti nově vznikajících logistických center a hypermarketů, tak tady asi příliš měkkýšů nenajde. Za to, když se půjdeme projít třeba na Petřín v Praze, můžeme se tu setkat s nějakými citlivými lesními druhy měkkýšů. Jak je to tady ve městech? Spíš než s citlivými lesními druhy ne, ale s druhy, kterým se říká, že jsou takzvaně ubiquistní, čili jsou schopni obývat širokou škálu prostředí. Nicméně, pokud byste chtěl potkat co nejvíc měkkýšů na nějakém místě ve městě, doporučuji zahradnictví. Měkkýši velmi rádi cestují s rostlinami a nemusí to být jenom se zeleninou. To zná lecjaká hospodyňka, koupí si květák nebo pěknou brokolici z Itálie a zjistí, že v brokolici sedí malinkatý šneček a poulí na ní očka. A dokonce znám několik rodin, které se na tohle zaměřily a mají doma několik přistěhovalců, kteří vůbec nepatří do české fauny, právě z italské brokolice. Takže nejčastěji nejvíc druhů takhle v zahradnictvích a nebo v místech, kde se něco překládá. Velmi často jsou to třeba různá nádraží. A potom, co se týče jaksi autochtonní původní fauny, čili ne těch přistěhovalců, kteří s něčím přijeli, tak jsou to velmi často staré hřbitovy. Staré hřbitovy můžou hostit velmi početnou, velmi rozšířenou, velmi diverzifikovanou faunu a můžou to být také starší městské parky. Ale nepředstavujte si prosím park typu golfový trávník, který se každý 14 dnů seká na centimetr a půl délky s unifikovaným jílkem vytrvalým a žádnou jinou další rostlinu. Ano. Představte si nějaký pěkný park typu botanická zahrada, kde se nechává i listový opad. Takže vy, malokologové, můžete chodit třeba i na hřbitov, abyste sbírali třeba hrabavky a tak dále, nebo ne? Hrabanku, je to trošku morbidní téma, přiznávám. Nikdy jsem se neodvážila odebrat hrabanku. Nicméně, když jsem byla podívat se v Anglii, tak hřbitov bylo jedno z prvních míst, kam jsme s kolegy zamířili, a já jsem tam úplně poprvé viděla několik synantropních druhů, se kterými jsem se ve střední Evropě nesetkala. Takže všichni truchlí a vyhledáte plže na hřbitově. Bohužel. Na území Velké Prahy, když se tedy zaměříme na naší českou metropoli, tak na území Velké Prahy, což je zhruba 500 km čtverečních,
se vyskytuje přes 140 druhů měkkýšů, což když jsme si prozradili, že v celé České republice se vyskytuje 245 druhů, zhruba nebo 250 kolem měkkýšů, tak to číslo 140 jen na území samotné Prahy je velmi obrovské číslo. Jaké nejběžnější druhy to třeba mohou být v té Praze? Máte nějaké informace? Zcela určitě jsou to páskovky. A páskovky velmi často cestují s dětmi, takže ty jsou absolutně nejrozšířenější. Pak je to spousta různých druhů nahých plžů, ať už ti různí, které považujeme za škůdce, anebo třeba droboučký útlý plž a blednička útla, který je u nás nepůvodní, nicméně vyskytuje se skoro všude, akorát žije velmi, velmi skrytě. A pak jsou to různé závornatky. Ono ostatně, tahle obrovská diverzita Prahy je dána především tím, že je tady velké množství velmi diverzifikovaných biotopů. A že na jednom místě můžete najít různé lesní biotopy, ale i ty vlhké lesy. Na druhé straně jsou nějaké xerické, xerotermní biotopy a různé skalnaté výchozy, vápencové a prokopské údolí. Takže můžeme říci, že Praha je mnohem bohatší na diverzitu druhů společenstev měkkýšů než řada chráněných oblastí paradoxně. Čím myslíte, že to je dáno, že zrovna v Praze je přes 140 druhů společenstev měkkýšů? Praha je na hranici několika geologických celků, jak jste uvedla. Máme tu také český kras třeba na území Velké Prahy, což je vápencová oblast, která je pro měkkýše extrémně výhodná. Tady. Tak o složení ulici povíme za chvilku, ale je právě tímhle Praha výjimečná? Je tím výjimečná. A jednak tou geologickou diverzitou a druhá Praha se nachází v oblasti, které se říká termofytikum. A takže je tady na rozdíl od zbytku České republiky, když teda pomineme třeba Polabskou nížinu a Moravské úvaly, je tady velmi teplo. Takže celkově těm měkkýšům nahrává velké množství faktorů. Jednak to, že tady najdete všechno od různých typů skal až po různé typy lesa a druhá, že je tady o něco tepleji. Jaké vlastně prostředí je vhodné pro rozvoj měkkýšů, když si třeba představíme park s anglickým trávníčkem, jak jste uváděla, a pravidelně vyhrabávaným listím, tak tady bych si představil, že přežije jenom několik skutečně těch nejodolnějších druhů měkkýšů. Takže takový spustlejší kout, kde vyroste trskopřiv, nebo tam přirozeně opadává listí ze stromu a bude tam tvořit vlhké prostředí, tak to je ta živná půda pro měkkýše, když to tam trošku tleje, zatuchává, zahnívá, tak to je přesně to ono. Tak to jsou rudé reální druhy, ale spousta malinkatých čnečků, například plži, kterým se říká údolničci, a kteří nejsou nároční na vlhko, naopak mají rádi, když jsou na nějakém hodně světlém místě, tak ty můžete najít třeba v takových těch obrovských květináčích, co stojí i na nějaké hlavní třídě, na nějakém bulváru a roste tam pár kousků nějaké rostliny. Takže tam můžou údolničci vegetovat velmi spokojeně. Co třeba rýgrovy sady v Praze? Tady asi moc druhů plžů není. Takových zhruba 5. Zmínili jsme tu právě ten Petřín, tady je jich zhruba 25. Plžům tedy dělá dobře prostředí, kterému se dnes říká lehce nadneseně nová divočina, takže když si v podstatě načrtneme rozdíl, myslíte, že je nějaký třeba rozdíl v tom, jak vypadala Praha třeba před 50 lety, protože se dnes všeobecně tvrdí, že Praha zarůstá. Dříve naopak, kde který pankejt nebo břeh řeky byl intenzivní, hospodářsky využíván, kosen nebo spásán, zatímco dnes Praha zarůstá. Je to tak, nebo to není pravda? Praha zcela určitě zarůstá, nicméně to zarůstání je mozaikovité. Spousta míst, která byla opuštěná, kde byla nějaká ruderální vegetace, to je většinou taková ta vegetace, kam maminky rozhodně nepustí hrající si děti, spíše odtáhnou za ručičku a hledí najít nějaké mnohem lepší místo, protože tohle jim připadá příliš divoké nebo příliš špinavé. Nebo že by se tam mohlo skrývat nějaké nepříjemné nebezpečí, ať už lidské nebo zvířecí. Takováhle místa, ale většinou mají faunu buď ochuzenou, rozhodně tady právě ty bohaté lesní druhy nebo náročné lesní druhy nenajdete, ale dost často jsou tady noví přistěhovalci. Vy jste zmínil různé koridory a to, že měkkýši cestují pasivně a s někým, stopnou si něčí auto, nechají se někam dovést, takže docela často se v téhleté nové divočině setkáváme s novými druhy. Typicky bývají z Mediteránu, hovoří se v takovém případě o mediteranizaci naší fauny. Naši šnečci nám rozhodně říkají, že je v Praze o něco tepleji, než bývalo. Mediterán, přeložíme středomořská oblast. Středomoří.
Ano, ano. Povídáme si s magistrou Dagmar Říhovou Malakološkou o světě měkýšů a probrali jsme město a po písnice si prozradíme něco o dálnicích a i o železničních náspech, protože to je také velmi zajímavé. Nalézáme tady spoustu takových těch starých mostů, starých viaduktů, složených ze zdí, spojených maltou a to poskytuje živnou půdu právě pro měkýše. Takže o tom všem si povíme i po písnice. Zůstaňte s námi. Magistra Dagmar Říhová Malakološka, se kterou si povídáme o světě měkýšů, je naším dnešním hostem stále a my jsme prozradili, že se podíváme i na okolí mimo města, protože před písničkou jsme se zaměřili na město a teď se podíváme i mimo město. Krajinu mezi velkými městy protínají tepny liniových staveb, zejména silnic, dálnic a železničních náspů a také jejich okolí je lidskou činností značně pozměněné. Daří se i tady měkýšům, daří se jim v těchto deformovaných prostředích? Zase jak kterým, je několik málo druhů, kterým takováhle prostředí vyhovují a kteří jsou schopni velmi dobře cestovat. Typicky to bývají druhy, které jsou méně náročné na vlhkost a docela často mají rádi nějaká otevřená stanoviště, a nebo jsou to třeba velké druhy a robustní, které vydrží i trošku drsnější zacházení. Takže různí hlemíždi, a je to zvířátko, které se velmi roztomile jmenuje tmavoretka bělavá. Bělavá, protože její schránka má bílou barvu, ve skutečnosti prosvítají vnitřní bílé orgány. A tmavoretka, přesně tak, a tmavoretka, protože v dospělosti, mláďátka to nemají, ale dospěláci velmi krásně, mají tmavý proužek na opůstí, takže vypadají, jako kdybyste je omaloval tuškou na kreslení obočí. A ty se plazí nebo žijí v podstatě na dálničních náspech? Nebo tohle je zvíře, které se v České republice krásně rozšiřuje s dopravou. Takže když Praha tvoří jakési biocentrum pro charakteristické druhy společenstev měkýšů, tak bychom mohli okraje silnic nebo dálnic nebo železnic nazvat biokoridory. Takže ty liniové útvary jsou velmi významné v krajině pro ty měkýše. Když si vezmeme ty dálniční náspy, tady se asi vyskytují monotónní společenstva několika málo obyčejných druhů měkýšů, je to tak? Jsou to právě plži, kteří umí dobře šetřit s vodou a mají rádi osvit. Jsou to právě ti už mnohokrát zmiňovaní údolníčci, anebo zástupci rodů Egopinela a nebo Oxychilus. A jak se takový plži mohou vyrovnávat s takovými velkými otřesy, jako když obrovský kamion projede několik metrů od nich, tak přece to je musí velmi vyrušovat to chvění půdy a v podstatě není to přece jenom standardní věc, na kterou by byli měkýši zvyklí po těch tisící let z doby ledové a tak dále. Nebo tak mě nikdy nenapadlo zamyslet se. Já myslím, protože i lidé, kteří žijí okolo silnic, minimálně já jsem toho živým důkazem, jsou schopni si zvyknout na rámus a přestat ho vnímat, adaptace, habituace. A myslím si, že i ti měkýši jsou toho schopni nějakým způsobem se habituovat, zvyknou si, že jejich prostředí se chvěje a pokud ten kamion nejezdí přímo přes ně, což je pro ně samozřejmě smrtící, tak myslím, že po nějaké době jim otřesy přestanou vadit. Ostatně zase noční aktivita, i když uznávám, že ne všechny kamiony jezdí za dne, tak přece jenom v noci je provoz trošku menší. Setkáváme se s mnoha četnými druhy zvěře z lesů, která přebíhá vozovky. Máme tu i ty biomosty, jak se jim říká, biodukty. Ne? Biodukty, ano. Myslíte, že i šneci hodně přelézají silnice, anebo je to přece jenom v menší míře než různý srdci, jelení a tak dále? Myslím si, že pokud dokážou takovýhle duktus překonat, tak jenom úplnou náhodou. A že spíš zůstanou tam. Určitě cestují pasivně, někomu vlezou na auto a někde odpadnou, nebo právě s nějakým zbožím, ale rozhodně, že by využívali ty biokoridory. Ne, to nemyslím. Já myslím teď opravdu přes silnici, normálně. Co se týče přelezání přes silnici, můžete potkat třeba hlemíždě, ale myslím si, že je to spíš slepá náhoda, že ten šneček prostě někam leze a že to není vysloveně jako za silnicí je tráva zelenější, lezu se tam napást a večer se zase vrátím. Jo. Spíš prostě jenom zrovna někam směřoval a náhoda mu postavila před tykadla silnici. A mají nějaký put sebezáchovy instinkt, který jim velí, že jsou na silnici nebo tam v té oblasti se vyskytují přece jenom velké záchvěvy a řekněme jakési zvukové zdroje, které nejsou přirozené příliš k jejich životnímu prostředí a stylu, tak tam nelezou? Nikdy jsem nic takového nepozorovala. Dálniční náspy vlastně nejsou, a to bychom si měli uvědomit, že dálniční náspy vlastně nejsou nějak zvlášť udržované, takže na ně létají přirozeně dřeviny, tvoří se zde přirozený vegetační kryt. Takže ve skutečnosti jsou udržované dost intenzivně. A v České republice se sekají, alespoň co se týče D1, tak se sekají, myslím, že minimálně dvakrát ročně. Vím totiž o experimentu, kde zkoušeli vysít kokrhel. To je parazitická rostlina, která parazituje na jiných rostlinách.
rostlinách. A ona, pokud ji vysejete na dálniční náspech, tak vám omezuje vzrůst rostlin, které tam jinak rostou. Takže můžete sekat třeba jenom jednou ročně. Používá se to naprosto běžně v Anglii. A kolegové z Masarykovy univerzity v Brně to zcela určitě zkoušeli i nějakém úseku poblíž Brna, ale zatím to není plošně rozšířené. Takže je to takové vhodné otevřené stanoviště a je lepší to v podstatě nechat vlastnímu vývoji, neinvestovat nemalé prostředky, abychom ty náspy něčím osadili, stačí je pravidelně kosit a stanou se vhodným útočištěm pro řadu citlivých měkýšů. Vy jste říkala, že jsou tady dost intenzivně udržovány, takže to těm plžům nevadí nebo vadí tedy? O, intenzivně udržování rozhodně vadí. Dálniční náspy jsou taková suchá stepní stanoviště, ale co třeba takové betonové žlaby pod těmi náspy, kde příležitostně teče i voda, usazují se tu měkýši, kteří snáší tyto výkyvy, třeba drobná plovatka, která se vyskytovala na našem území i v drsném podnebí ledových dob a tento vodní druh úspěšně přežívá v těch betonových žlabech pod dálnicemi, pod dálničními náspy. To je fascinující takhle pozorovat v podstatě. Ale je to velmi zřídkavé, protože velké množství silnic, hlavně dálnice, se u nás v zimě ošetřují solí. A to spoustě měkýšů nesmírně vadí. Takže tohle je velmi zřídkavé a velmi výjimečné. A spíš naopak, když někde postavíte dálnici, a tak i třeba co se týče Libického luhu, kde dělali nějaké tuňky pro listonohy, tak listonozy spod dálnice zmizely. Byť je tam udělaná krásná tuň, která by jim za jiných okolností vyhovovala, tak právě díky tomu, že se používá posypová sůl, tak bohužel listonozy, kteří nemají rádi zvýšenou koncentraci soli, vymizely a v té tuňce v podstatě není nic živého, kromě larev nějakých komárů, ani většina těch měkýšů, kteří jinde v Libickém luhu jsou, tak tam nejsou. Ale to není příkop vedle dálnice, to je vysloveně tuňka, kvůli které je na té dálnici vystavěn i maličkatý most, akorát, že když přes tu dálnici jedete, tak on není vidět, ta tuňka je opravdu malá, ale v současné době žádní vodní měkýši a ani ti listonozy nežijí. Takže je to hodně, hodně výjimečné, když jsou takhle dálnice něčím osídlené. Zkusme se podívat třeba na železnice, protože podél železnic tady jsou docela často takové staré betonové mosty, ať už je to čistý beton, anebo zdivopojené maltou. K tomu se potom také dostaneme ještě v další části našeho rozhovoru u zřícenin různých středověkých hradů, kde je zdivo také pojené maltou. Ale u těch železničních mostů vzniká náhradní stanoviště, taková určitá skála. Je tohle třeba ideální na specifické druhy měkýšů? Dopravu po železnici miluje několik druhů u nás. A jednak je to páskovka žíhana, CPA vindobonensis, teplomilný šneček, který velmi často cestuje, často ho můžete najít a jeho schránky můžete najít na různých nádražích i tam, kde se zvířátko nevyskytuje. A potom to mají velmi rády suchomilky a plš zvaný Cernuela neglecta, česky se jí říká suchobytka přehlížená, a protože je to zvířátko, které u nás bylo celkem dlouho ignorováno, tak tohle jsou dva druhy, které s velkou oblibou cestují po železnicích. Já jsem se dočetl, že třeba v Pojízeří se na železničních náspech vyskytují docela vzácné závodnatky, to jsou takový šplhaví plžíci drobní, kteří jsou hojně na železničních viaduktech, tak je to tak třeba? Může být, protože jakmile jim postavíte skálu a dodáte tam vápenec ve formě malty, tak jste jim vlastně vyrobili úplně úžasné místo k životu. Stačí, když se tam dostane pár jedinců, zase jsou to hermafroditi, takže vlastně stačí oplozený jedinec, naklade vajíčka anebo porodí živá mláďátka a je to. Na tom viaduktu v podstatě přežije celý svůj život, když to má dostatečné možnosti, jakým způsobem se reprodukovat a tak dále. Přesně tak. A dostatek potravy, to jsou nějaké řasy, které rostou na kamenech a dostatek úkrytů. Tak, pokud se člověk věnuje malakologii, dříve či později musí narazit také na paleontologii, která určitým způsobem navazuje na dnešní poměry, protože máme například měkýše třeba už z Kambria, druhy, které tu žily před 500 000 let, ale to prostředí bylo tehdy naprosto odlišné, protože zbytky moře, jehož zbytky máme třeba na Berounsku nebo v Brdech a tak dále, tak v té době leželo na jižní polokouli, kdežto my se věnujeme společenstvům, které už v té době žila v podobném podnebí jako my dnes. A většina těch druhů je totožná se současnými druhy. Takže nesnoubí se malakologie do určité míry s paleontologií, výzkumem fosílí z kamenělin? Ohromně, ale většinou se jedná hlavně o výzkum kvartéru, čili poměrně nedávné geologické minulosti. My známe především proto, že to bylo období, ve kterém se střídaly doby ledové s dobami meziledovými a nejdůležitější pro nás je to, co nastalo po poslední době ledové, takzvaný holocen. Tam malakologové velmi můžou pomoci, můžou říci, jak vypadala historie krajiny a pomoct při její rekonstrukci.
A k tomu se chci právě teď dostat. To jste mi geniálně nahrál na smeč, protože jakým způsobem jsou měkkýši pro vůbec zkoumání vývoje naší planety nebo zkoumání v čase, to zkoumal klasik české malakozoologie doktor Mašek. Měkkýši mají totiž zvláštní postavení tím, že mají ulity nebo lastury a ty schrámky tvoří uhličitan vápenatý, čili vápenec, a následkem toho ty schrámky fosilizují. To jsme právě hovořili o té paleontologii. Takže když mi na nějakém hodném stanovišti vykopeme nějaký profil jednotlivými vrstvami půdy, tak můžeme na tom místě zrekonstruovat, jak se ta příroda vyvíjela minimálně v té poledové době. Takže ty ulity, lastury, měkkýšů jsou schopné se zachovat v různých prostředích, které jsou karbonátově vápnitá, řekněme. Přesně. Jaké tak možnosti z toho plynou při snaze o rekonstrukci vývoje krajiny nebo vývoje podnebí, klimatu, geologické minulosti? Tam je obrovský potenciál asi, že? Je. Dá se to teda použít jenom tam, kam zasahují druhy, které známe recentně, protože se používá něco, čemu se říká princip aktuality nebo princip aktugeologie, čili když znáte zvířátko z recentu, víte, jaké má ekologické nároky, najdete ho někde ve fosilním záznamu, respektive tady hovoříme o subfosilním záznamu, tak víte, jaké tam byly podmínky. Teda počítá se s tím, že to zvířátko nezměnilo svoje ekologické nároky od tehdejší doby až po teď. No a protože se jedná o faunu, která je celkem dobře známá ze střední Evropy anebo z blízkých míst, nebo třeba i někde z Mediteránu, nebo naopak ze severu Evropy, tak pokud si schránky najdeme a určíme je, právě přesně jak jste popisoval v nějakém profilu, tak ze sady druhů, která se vyskytuje na jednom místě, z nějakého společenstva, jsme schopni odvodit, jak to tam vypadalo. Měkkýši jsou v tomhletom úplně geniální, protože jak málo cestují, mají hodně vyhraněné ekologické nároky, a tak pokud je někde na nějakém místě najdete, tak můžete říct tady, anebo někde poblíž, a byla step, naopak byl tady krásný močál, nebo byl tady úžasný les s obrovským množstvím náročných lesních druhů. Takže pokud bychom to měli více přiblížit, jednotlivé druhy měkkýšů jsou vázány na určitý typ prostředí, geologický substrát, čili skalní stepy, ve vodách. Spíš než geologický substrát, na vegetační pokryv. Aha, takže skalní stepy ve vodách a dalších biotopech v podstatě. Ta voda nebo suchá zem je asi to nejjednodušší prostředí, které asi každého z nás napadne, ale v rámci toho suchozemského prostředí najdeme druhy měkkýšů na vyprahlých sluných skalách, na druhé straně v mokřadech, svých nejrůznějšího druhu. Takže jsou v malakologii charakterizovány druhy měkkýšů s vazbami na určité prostředí, podle čehož my vlastně můžeme určit ta společenstva, kam se přesouvala, a podle toho vlastně posuzovat změnu toho prostředí. Přesně tak. Čili vlastně máte sled měkkýšů, najednou vidíte, že na nějakém místě napřed máte jenom několik málo, třeba v nejstarších vrstvách máte jenom několik málo velmi odolných druhů, kterým nevadí chlad, nějaké drsné klima, pak máte najednou pozvolný nárůst lesních druhů, najednou jako kdyby utěl jenom pár šnečků nějakých ubiquistních, otevřená krajina nebo třeba xerotermy, a vy víte, že můžete říct, aha, tak tady skončila doba ledová, postupně sem přicházel les a s ním i šnečci lesa, a najednou přišel člověk, les vykácel, udělal si zahrádky, takže tady byla jenom zvířátka, kterým nevadí lidský vliv, a nakonec, protože to byl zemědělec a začal něco pěstovat, a to je vlastně pole, je pro měkkýše vlastně step, takže se tady nakonec objevily i stepní druhy. Když máme například k dispozici fosilní materiál, to znamená ulity získané z nějakého souvrství, jeskyně, svahové sedimenty a tak dále, náplavy, tak na základě změn společenstev měkkýšů můžeme sestavit jakýsi kalendář, jak se v tom daném místě měnilo prostředí, jak se vyvíjela příroda v jednotlivých lokalitách. Právě na základě složení jednotlivých měkkýších společenstev v podstatě můžeme i zasahovat do těchto rozměrů. Přesně tak. Funguje to tak, že si seskupíte jednotlivé druhy podle jejich ekologických charakteristik. Druhy stojatých vod, druhy tekoucích vod, druhy, které mají rády nějaké bažinatá místa. Druhy ubiquistní, to jsou ti, o kterých nemůžete nic říct, typicky to bývají právě souputníci člověka. Druhy xerotermní, druhy lesní a druhy striktně lesní, případně druhy skalní. A potom si kreslíte, jestli znáte pylové diagramy, tak je to úplně to samé. Jako pylové diagramy, tak se dá nakreslit i šnečí diagram. A vlastně si vynášíte na jednotlivé svislé osy počty druhů,
nebo absolutní početnosti, ale obvykle se používají ty počty druhů, u jednotlivých ekologických skupin, takže se vám udělají zubaté křivky, které vám krásně ukazují, tady byl les, tady naopak bylo bezlesí, tady přišlo vlhko a tady se stalo zase něco jiného. To je úžasné. Takže čistě teoreticky, jestliže někde zmizí lesní druhy měkýšů a náhle se tam objeví druhy měkýšů žijících na otevřené krajině, tak z toho můžeme logicky odvodit, jak jste uváděla, že se v té chvíli objevil v dané lokalitě člověk, protože ta otevřená krajina se přece neobjeví jenom tak, že jo, nikdo musel ten les vykácet a tak dále. Akorát je potřeba dávat pozor na chvíli, kdy nedochází k zachovávání těch schránek, protože ty schránky jsou hodně citlivé na kyselý substrát, takže se může stát, že když je někde nějaký takovýhle skokový zlom, změna těch společenstev, tak je dobré se taky podívat, jak staré jsou ty vrstvy, nějakým způsobem si je datovat a zjistit, jestli třeba mezi nemáte několika setletou nebo třeba tisíciletou mezeru. V rámci odkryvů geologických profilů jednotlivých vrstev se třeba zkoumalo okolí řeky Ohře, co jsem se dočetl, protože se mělo za to, že tu byl v té době poledové před příchodem člověka prales, takový obrovský, velký, bájný prales. Nic moc v tomhle směru. No a přišlo se na to, že od té poledové doby celá oblast Dolní Ohře byla otevřenou parkovitou krajinou, menší lesíky, močály, mokřady, prostě žádný obří, velký, bájný prales tu nebyl. Takže i tohle se dá v podstatě vyzkoumat rozborem jednotlivých společenstev měkýšů, klima, prostředí, vzhled krajiny a tak dále a tak dále. Typicky se měkýši v tomhle směru používají jako doplněk k takzvané pilové analýze, která je mnohem běžnější při rekonstrukcích stavu krajiny v době poledové. Nicméně pil má tu výhodu a zároveň nevýhodu, že on intenzivně cestuje. Každý alergik vám v létě řekne, že začínají kvést pelinky, byť je nepotkal sám na délku vztažené ruky, ale protože ten pil ohromně poletuje. Takže pil vám dává rámcovou představu o tom, jak vypadala krajina, a měkýši vám dávají představu konkrétního místa. Takže každá ta vrstva vlastně obsahuje určitá společenstva, která se datují pomocí ulit radioaktivním uhlíkem k tomu zkoumání. Když máte dostatek těch schránek, tak to lze udělat. Aha, k tomu zkoumání se za chvilku dostaneme. Takže vy víte, kde přesně, jak je ta vrstva stará, a když v té dané vrstvě převládá spousta druhů měkýšů otevřené krajiny, tak vy víte, že v té době tam ten les už nebyl a de facto tam působil člověk v té krajině. Obvykle se nedá říct, jak přesně, úplně přesně na jednotlivé roky, ale vždycky je to s nějakým rozptylem. Nicméně datovat se skutečně dá, a ve chvíli, kdy máte otevřené druhy, tak víte naprosto přesně, že tam rozhodně žádný les nebyl. A typicky v těch vrstvách s měkýši bývají zachované ještě nějaké další zbytky. Většinou to bývají nějaké makroskopické zbytky rostlin, můžou to být nějaké uhlíky, občas se přimotá třeba nějaký střípek keramiky nebo nějaké dřevěné kousky. Další paleontologové, respektive archebotanikové a archeologové tomu říkají makrozbytky, a všechno tohle vám může velmi intenzivně pomoci. Vy máte asi bohatý záznam o morfologické diverzitě, bohaté fosilní záznamy. Jaké druhy společenstev měkýšů charakterizují tu otevřenou krajinu, když si to vezmeme takto? Záznam je citlivý ještě na jednu věc. Menší druhy se zachovávají výrazně lépe než druhy velké, protože ty se rozlámou. Nicméně mnohdy jdou určit i ze střepu. Takže velmi často, pokud máte někde otevřenou krajinu, tak se vám zachovávají už několikrát zmiňovaný údolníčci, dospělci, dorůstají 2 mm, když se jedná o XXL velkého jedince, takže to jsou opravdu drobečkové, takže tihle jsou na otevřenou krajinu, pak jsou to různé suchomilky, ale můžou to být i páskovky, případně ale to už je spíš zvířátko indiferentní, ubiquistní, ne urticicola, páni, trochu losispidus, srstnatka obecná. Takže drobní bílí plži, kterým se říká dolničci, ano, nebo různé druhy suchomilek. Přesně tak. To jsou otevřené druhy. Druhy otevřené krajiny. Tu suchomilku můžeme vidět, ráda vylézá na rostliny, nebo když je nějaká usychající rostlina obalená těmi proužkovanými šneky, takže takový ploší, světlý plš s tmavým proužkem. Těch proužků může být klidně i několik, jsou to přesně suchomilky. Oni nejsou naše původní, k nám se dostali s prvními zemědělci, pochází z Blízkého východu. A protože jsou z jihu, kde bývají hodně horká léta, tak si sebou přinesli zajímavý zvyk. A když je
je jim příliš horko, nebo když čekají, že v létě bude velké horko, tak nezůstávají na povrchu země, ale vylezají přesně, jak jste popsal, na nějaké uschlé zbytky rostlin, nebo třeba na plaňky plotu, na nějaké tyčky, na cokoliv, co je vyvýšené, protože pokud by třeba ve Středomoří nebo někde na jihu zůstali na povrchu země, slunce by je mohlo poškodit horkem, nicméně když takhle vylezou na nějaký vyvýšený předmět, navíc oni jsou světloučké, mají na sobě ty tmavé proužky, ale jinak jsou působí světlým dojmem, takže odráží sluneční paprsky, nepřehřejí se tak rychle, jako kdyby byly na rozpáleném povrchu země. Ještě když se vrátíme bleskově k tomu ohři, tak u toho povodí Ohře objevili prý jeden specifický druh plže, právě druhu této suchomilky, která je 2000 let stará, datovaná, takže tady lze ilustrovat, jak mohou být některé druhy staré a datovat je takovýmto způsobem. Musím přiznat, že konkrétní druh suchomilky z povodí Ohře neznám. A že co jsem se o to zajímala, protože je to výzkum, který provádí moje paní školitelka, docentka Lucie Juřičková z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy ve spolupráci se několika dalšími malakology. Takže já jsem viděla jenom ty obecné křivky, kde se krásně střídaly lesní druhy a druhy otevřené krajiny, ale konkrétní druh neznám. Povídáme si s magistrou Dagmar Říhovou, malakoložkou, o světě měkkýšů, o světě plžů. My si zahrajeme písničku a potom se třeba podíváme na to, jakým způsobem, jaké jsou techniky, jaké existují techniky pro zkoumání stáří ulit jednotlivých plžů. Zůstaňte s námi. Na mé otázky kolem světa plžů dnes odpovídá magistra Dagmar Říhová, malakoložka. A my si povídáme o plžích a o určování jejich stáří. Pro nás může být třeba zajímavé, jak třeba měkkýši reagovali na přechod z doby ledové na současné teplé období, to byla zhruba 11 500 let před dneškem, 11 a půl tisícem let před dneškem, protože někde jsem četl, že na základě vrtů v Grónském ledovci vědci zjistili, že během jednoho až dvou století stoupla průměrná teplota o 8 stupňů Celsia. Jaký tohle třeba mělo vliv ve střední Evropě na příchod teplomilných druhů měkkýšů k nám, nebo vůbec rozvoj lesní fauny měkkýšů? Protože to je rozvoj právě lesní fauny, a protože po době ledové se u nás na různých místech různě prudce a začaly rozvíjet lesy, napřed namigrovaly různé třeba i hodně náročné lesní dřeviny a za nimi šli ti šnečci. Nicméně vzhledem k tomu, že i poměrně náročné druhy a lesní druhy měkkýšů se u nás objevily velmi brzy po době ledové, tak se zdá, že takzvaná refugia, čili útočiště, kde druhy mohly přežít to krušné klima do pledových, musela být někde hodně blízko. My se domníváme, že to mohl být slovenský, ale třeba taky český kras. Takže i tohle nám šnečci můžou říct, že třeba doba ledová nebyla tak zlá, jak si myslíme, nebo že nebyla plošně tak zlá, jak si myslíme, a že ta kolonizace po ní probíhala poměrně rychle a že to byl rozhodně velmi bouřlivý čas. Jak se vlastně určuje, a to se k tomu dostáváme, jak se určuje stáří schránek měkkýšů? Známe takovou tu klasickou geologickou metodu, čili vrstvy, které leží v nějaké souvrství hlouběji, tak bývají obvykle starší než ty vrstvy, které leží nad nimi. To je taková ta klasická základní metoda určování stáří měkkýšů. Jasně. Jaké jsou ty další metody určování stáří měkkýšů? Se velmi často používá metoda, která se říká radiokarbonové datování. Využívá se při ní to, že uhlík se vyskytuje v několika izotopech. A jeden z nich, takzvaný uhlík C14, je radioaktivní. Tenhle ten uhlík se dostává do živých organismů tak, že rostliny fixují oxid uhličitý, zabudovávají ho do svých těl a následně cokoliv, co se živí rostlinami, tak tenhle ten nestabilní radioaktivní izotop uhlíku C14 přijímá taky. On se vyskytuje v prostředí plně běžně, vyskytuje se v úplně miniaturní koncentraci, ale vyskytuje se. A pokud je organismus živý, tak ho neustále zabudovává do svého těla. I my ho máme v kostech. A ve chvíli, kdy organismus odumře, tak ten uhlík už není doplňován a pokud někde zůstanou nějaké zbytky, které uhlík obsahují, tak lze zjistit, protože ten prvek se rozpadá, my víme, jaký má poločas rozpadu, a dá se spočítat z koncentrace tohoto uhlíku C14, jak je nějaký zbytek starý. Takže ta geofyzikální metoda jako radiokarbon, radiouhlíku, ta takhle pracuje, ale tahle metoda zachycuje posledních 50 tisíc let a čím více se blíží k dnešní době, tím ta data bývají asi přesnější, že? Poločas rozpadu tohoto uhlíku C14 je 5730 let, takže skutečně přesně, jak jste zmiňoval, věci, které jsou staré 40 nebo 50 tisíc let, tak jsou to nejstarší, co je ta metoda schopna nějakým způsobem nadatovat, a co je mladší, se datuje mnohem lépe.
Může se to využít i izotop kyslíku, čili 18O, protože, jak jsme si řekli, tu ulitu tvoří organicky vylučovaný uhličitan vápenatý, čili CaCO3. Takže C je uhlík jakoby a O je kyslík, takže tady máme už možnost měřit oba ty izotopy. Je to ještě přesnější metoda stáří měkkýšů než třeba ten radiokarbon? Co je mi známo, tak alespoň v rámci suchozemských společenstev se tyhle ty kyslíkové izotopy, oni jsou teda oba stabilní, ta metoda funguje trošinku jinak, tak alespoň co je mi známo, tak v kvartérní malakozoologii se to nevyužívá. Tohle se využívá mnohem častěji při zjišťování mnohem starších událostí. A typicky se to používá pro zvířátka, která žila v mořské vodě. Takže sice můžete použít schránky měkkýšů, ale mnohem častěji se používají schránky dírkonožců. A co já znám kvartérní malakology, tak ti všichni používají právě radiokarbonové datování. O kyslíkových izotopech mi zatím nikdo z nich nereferoval. Takže tady u těch společenstev zjistíme, zda se jednalo o nějaký les a jestli ten les byl tajga, teplý les, trsná step, mokřad. Tak dále. U těch kyslíkových izotopů já si myslím, že se to používá jenom na to, jestli bylo moře teplé nebo chladné, ale nejsem si tím jistá. Takže tady se nám nabízejí obrovské možnosti, které vlastně ještě nebyly dosud využity. Řekli jsme si tedy, že schránky měkkýšů jsou tvořeny uhličitanem vápenatým, který může být ve formě minerálu kalcitu nebo aragonatu, ale jak složitá je ta schránka z hlediska struktury nebo textury, které musíte studovat nebo zkoumat, abyste zmapovali nějak ty filogenetické vztahy mezi vymřelými měkkýši ve vztahu k těm skupinám měkkýšů, které dnes žijí. Nebo co na těch schrámkách měkkýšů musíte zkoumat, jaké znaky třeba jsou na těch schrámkách zajímavé nebo směrodatné pro vás? Většinou nám to, jak vypadá uvnitř mikrostruktura schránky, nepoví nic o filogenetických vztazích, ale poví nám to velmi mnoho o tom, jaké ekologické nároky má ten šneček. Ti šnečci, kteří žijí v nějakém kyselém, hodně vlhkém prostředí, mají periostrakum, tu organickou pláštěnku, tentokrát opravdu skutečně kabát do jakéhokoliv deště, velmi širokou. Naopak mají třeba malinkaté ty vápenaté vrstvy. A naopak plži, kteří žijí v nějakém vápníkem bohatém prostředí nebo suchém prostředí, mají tenký organický kabátek a mnohem širší anorganické vrstvičky. Schránky jsou neuvěřitelně složitý kompozitní materiál. A když se díváte na obrázky třeba ze skenového elektronového mikroskopu, tak to ze všeho nejvíc připomíná velmi složitou parketovou podlahu, která je položena v několika vrstvách nad sebou. A i úplně malinkaté schránky díky tomu mají úžasné mechanické vlastnosti. Máte třeba i k dispozici nějaké vyhodnocovací programy, které už mají v sobě zakomponované, respektive nakrmené do databáze přesně strukturu těch šneků. To znamená, že ten počítačový program je schopen odhalit, ano, tento typ už máme v databázi, je to ten a ten druh. Je ručně a jsme teprve na začátku a bohužel u některých druhů je obrovská variabilita, protože někteří měkkýši jsou schopni žít na vlhkých i na suchých stanovištích a právě můžou mít několik vrstev schránky těch vápenatých, můžou mít různě široké periostrakum, takže se to nedá úplně dokonale kvantifikovat tak, aby to dokázalo rozpoznat nějaký program a většinou se to používá spíš jenom, když je zvědavý člověk na nějaký konkrétní druh a konkrétní jedince. Je samozřejmě těžké popsat soubor těch znaků na schránkách měkkýšů, ale třeba znaky strukturní, které popisují jednotlivé biokrystaly na těch schránkách, nebo třeba znaky, které získáváte studiem krystalografických textur, takže ne tvar ulity, ale jakoby lidově řečeno, co je tam nakreslené na té ulitě, je to tak? Ta struktura, co se krystalové mřížky týče, je něco hodně jiného, než to, co je na povrchu. Pokud chcete určovat schránky, tak vám úplně stačí s prominutím zapamatovat si, jak ta schránka vypadá. Důležitá je velikost, ale mnohem důležitější je tvar, ať už se jedná o nějaké špičaté nebo naopak sploštělé nebo kulovité schránky. Malakologové mají velikánskou tvarovou představivost, takže mluvíme o schránkách sploštělých, kulovitých, kulovitě sploštělých, čočkovitých, protažených, jehlanovitých a nebo třeba vřetenitých. Pak je taky velmi důležitý povrch. Spousta schránek je dokonale hladká, vypadají jako kdybyste něčím nalakoval. Ale ve skutečnosti to není, že by je nějaký malakolog opatrně pokryl lakem, ale jsou takové krásně lesklé od přírody. Jiné schránky můžou být třeba pokryté organickými chloupky, a další schránky můžou být velmi intenzivně žebírkované nebo vypadají, jako kdyby byly něčím poškrábané. Takže rozhodně nějaká struktura na povrchu a potom taky pomáhají barvy, i když některé druhy jsou takzvaně polymorfní, zase ty už několikrát zmiňované páskovky se vyskytují ve žluté, růžové anebo pruhované
variantě, přičemž pruhovaná varianta může mít 1 až 5 proužků a je to různé u různých druhů. Takže každý z těch krystalků, abychom si to tady uvedli na pravou míru, nebo abychom se v tom vyznali, tak každý z těch krystalků má nějakou vnitřní strukturu, má uspořádání atomů a vy jste schopni vlastně studovat až orientaci krystalografických os v těch jednotlivých biokrystalech. Dá se to dělat. Pokud chcete určit, jestli schránka je aragonitová nebo kalcitová, občas se vyskytuje vaterit, ale ten hlavně u mořských druhů, ale tohle se vůbec nedělá rutině. To se dělá jenom, když potřebujete zjistit něco velmi specializovaného a třeba já jsem s rentgenovou difrakcí nikdy sama nepracovala, byť znám pracoviště, která jsou schopna. My máme pocit, že šnek leze pomalu po zemi, že není schopen cestovat na delší vzdálenosti, třeba jako los, který je schopen přeběhnout 80 km klidně, ale tady jsme si názorně ukázali, že měkkýši jsou schopni změnit prostředí vlivem nějakých klimatických změn. Každý si položí celkem logickou otázku, jak se takovým pomalým tempem dostanou na tak vysoké vzdálenosti. Jsou měkkýši přenášeni atmosférickými jevy a jejich následky povodněmi, povětrnostními podmínkami. Funguje to také. Tak když tedy opomeneme ta zvířata, ptáky, na jejich peřích se mohou přilepit a cestovat třeba prostřednictvím kachen nebo tak nějak. Tak prostřednictvím těchto v podstatě atmosférických jevů počasí jsou schopni i cestovat tímto způsobem šneci. Mnohem častější je cestování jako stopař na nějakém jiném živočichovi anebo s nějakým lidským transportem. A já sama jsem zatím nikdy nezaznamenala, že by malí šnečci pršeli z nebe. Nicméně zcela určitě jsou schopni vys ta boděnka a její plutí na nějakém lístečku, který odfoukne vítr, ale a třeba tak, jako to dělají někteří roztočí, že se prostě, nebo mšice, to zcela určitě znáte z let a mšice pak přistávají, když máte nějaké světlé tričko na jakémkoliv světlém místě, tak takhle a takýmhle způsobem někdyž necestují, mnohem častěji cestují na nebo uvnitř nějakého živého organismu. Můžeme to pozorovat třeba i v rámci nějakých nepřímých důkazů, třeba území, kde nebyla voda, byl otevřen jámový lom, vytvořilo se tam jezero, no a potom netrvalo dlouho a objevily se tam vodní šneci, obvykle přineseni vodním ptactvem, tak to je v podstatě jakoby nepřímý důkaz toho, jak tento dálkový přenos měkkýšů funguje. Jednak musím teda přiznat, že do tohohle hodně zasahují rybáři, kteří, jakmile se někde objeví nějaká příhodná lokalita, kam lze vysadit ryby, tak tam vysadí ryby a typicky, když ty ryby váží, tak přivezou i nějaké malé šnečky, takže velmi často trvá třeba týden a popisovali mi kolegové z Národního parku Podí, že vytvořili někde nějaký nový rybníček, byli se podívat zhruba po týdnu a byly tam nějaké malé rybičky a byly tam právě levatky. Jeden typ plže, který dokáže velmi rychle cestovat. Já si myslím, že to tam všechno přinesl nějaký rybář, který se rozhodl trošku pomoct biotě toho nově vznikajícího rybníčku. Takže rozhodně transport s lidmi velmi rychle. Ano. Zmínili jsme tu povodeň, tak třeba cestování po řekách, kdy ta povodeň spoustu šneků přenese třeba na Žitném ostrově na Slovensku. Najdeme v lužních lesích šneky transportované z alpské oblasti. Existují u nás nějaké podobné druhy hlemýždů třeba ze středomořských oblastí, jak jste tu zmínila ten Mediterán? Ano, ale ti nepřicestovali díky nějaké povodni. Ti přicestovali obvykle s člověkem. Vědomně, to znamená, že lidé vědomně sem přinesli, anebo právě prostřednictvím nějakých. Spíš nevědomně. Četla jsem článek, který dokumentoval to, že jedna z páskovek, už nevím která, se dostala do Moskvy pravděpodobně díky dětem, protože páskovky jsou půvabné, děti je sbírají a když po měsíci přestane chov bavit, tak je prostě vysypou na dvoreček a zrovna ty páskovky se šíří docela rychle. Nicméně většinou lidé transportují měkkýše nevědomě. Třeba jeden druh hlemýždě, jehož jméno jsem teď zapomněl, ale třeba to podle popisu poznáte, tak ten se vyskytuje v hojném množství ve středomořské oblasti. Už za Rakouska-Uherska se vyskytoval na jižním Slovensku, jižní Moravě a dnes se velice rychle šíří po Čechách. A ne souvislou frontou, ale jsou to skutečně dálkové vzdušné výsadky. Má prý takovou bělavou ulitu přes centimetr velkou, už je viditelný. Nevíte, o jakého šneka se může jednat? Myslím, že tohle by mohla být ta tmavoretka bělavá, protože popis dokonale odpovídá. Není to úplně hlemíšť. Je to z čeledi vlahovkovitý, hygromyjde, a jsou to trošku drobnější šnečci, nicméně mají plus minus hlemíšťový výtvar. Skutečně krásná bělavá schránka a zvířátko bylo od nás známo ze dvou nebo ze tří lokalic okolí Mikulovska a z Plachty u Hradce Králové. V současné době úplně všude okolo všech větších silnic a různých dálnic těch biokoridorů. V okolí Prahy se vyskytuje naprosto běžně i třeba uvnitř Prahy na jednotlivých ulicích v Nuslích je velmi častý.
Povídáme si s magistrou Dagmar Říhovou o šnecích. Dagmar Říhová je Malokoložka. A po písničce a v posledním vstupu našem dnešním programu Hovoru u Klábosnice si povíme něco o hradech, o starých hradech, středověkých hradech, zámcích a nebo polozříceninách, které jsou ideálním prostředím pro šneky, pro hlemíždě, pro plže. Zůstaňte s námi. Dnešním pořadem nás provází magistra Dagmar Říhová, Malokoložka. Povídáme si o světě hlemíždů, o světě měkýšů nebo plžů. Co je vlastně správně? Jaká terminologie je správně? Měkýši, plži? Správně jsou jak měkýši, tak plži, tak hlemíždi, ale podle toho, kdy o čem hovoříte. Měkýši jsou ti všichni, ať už jsou to mlži, plži, hlavonožci, anebo třeba i méně známé třídy, kterým se říká chroustnatky, kelnatky, obývají různě hluboká moře a jsou známa třeba jenom z různých hloubek. A pokud hovoříme o české fauně, o těch malých spirálkatých zvířátkách, tak jsou to plži. A pokud hovoříme o hlemiždích, tak je to konkrétní rod, kterému se latinsky říká helix a který na území České republiky zasahuje minimálně třemi druhy. Vy jste zmínila to moře. Teď mě napadla otázka, ještě než se dostaneme k těm hradům a zříceninám, tak jak hluboko se může ponořit nejodolnější plž pro to, aby ho ten tlak vody nerozmačkal, tu jeho ulitu? Co je vyskoumané? Vím, že velmi hluboko můžou být měkkýši, ale nejsou to zástupci třídy plžů. Jsou to zástupci třídy přílipkovců. Oni bývali velmi hojní v prvohorách. Dokonce tvořili jeden ze základů tehdejší fauny. A v současné době. Velmi dlouho se znali pouze z fosilního záznamu a objeveni byli na život teprve ve chvíli, kdy se začaly zkoumat velmi hluboká místa za pomoci různých batiskafů, vlečných sítí, klidně několik tisíc metrů hluboko. A teprve tehdy se ukázalo, že pořád ještě planetu obývají, akorát, že jsou malinkatí, mají jenom pár milimetrů, když to z fosilního záznamu známe i několika centimetrové velikánské jedince. Takže i nesmírně hluboko, ale nejsou to plži, jsou to takzvaní přílipkovci. Což pro lajky asi nebude tvořit takový markantní rozdíl, my to asi nepoznáme, to je jenom v podstatě poznal v rámci kategorizace. Velmi jednoduše, protože oni vypadají jako malinká placatá čepička, jako kdybyste si vzal trpasličí čepičku, klidně i s tou zahnutou špičkou a hodně ji rozplácnul. Tak, vzhledem k měkkýšům vázaným na prostředí, tak mě napadlo, co takové prostředí hradů zřícenin, protože ty hrady mají zdi bojené maltou, už jsme se o tom zmínili v rámci těch železničních náspojů, viaduktů, mostů a tak dále, starých, tak ta malta dodává prostředí živiny, což zejména v oblastech chudých na vápník, protože jsme si řekli, že ty fosílie ulity jsou uchovávány v prostředí bohatých na vápník, takže ty zdi hradů spojené maltou musí pro vás představovat pravý ostrov živin. Takže poskytují opuštěné hrady nebo takové ty optimálně polorozpadlé zříceniny pro vás takové ostrůvky druhové diverzity, rozmanitosti měkýšů ve vašem bádání, než třeba okolí, nevím, smrkového lesa. Hradní zříceniny, hlavně ty, které jsou staré, neobývané a nejsou nikým ošetřované, tak tvoří vysloveně ostrovy hojnosti, co se měkýšů týče, ale nejsou to jenom hradní zříceniny. Určitě víte, že okolo České republiky je systém úžasných pevností z konce druhé světové války. Omlouvám se, ze začátku druhé světové války. A tyhle ty bunkry vystavené z naprosto prvotřídního betonu, takže taky s obsahem uhličitanu vápenatého, jsou úplně stejné ostrovy se stejnou bohatostí jako hradní zříceniny ze středověku. Tady si musíme říci, že se pohybujeme v relativně mladším časovém rozpětí, nejenom tedy ohledně těch bunkrů, ale ohledně hradů samotných zřícenin od středověku až po současnost. Ale na těch zdech starých hradů zřícenin něco roste, něco tam žije, takže když vám to někdo vybetonuje nebo to zničí nějakým chemickým prostředkem, pro vás je to skoro až zločin. Stačí i vysekání vegetace, pravidelná údržba, zase ty golfové trávničky a vysekání všech náletových rostlin, anebo třeba stačí úplně jednoduše. A velmi často ti měkýši, jak cestují s ptáky, tak bývají na vrcholcích zdí, které jsou polorozpadlé, hlavně tam, kde ptáci nocují, tak tam často odpadnou. Ve chvíli, kdy dojde k nějaké opravě, zdem se udělají střížky nahoře, tak velmi často populace jednotlivých i docela vzácných druhů zanikají. Takže na těch neuživných krajinách díky těm zdem pojených maltou s vápníkem najdeme mozaiku rozmanitých druhů společenstev měkýšů, takže plži lesní, plži suťoví, ti jsou třeba na takových těch ploškách na horních hranách zdí třeba? Velmi často suťový, zřídka kdy lesní, velmi často skalní.
Můžeme jmenovat třeba skalnici kýlnatou, takový plochý šnek. Skalnice kýlnatá, přesně tak. Krásný, velikánský, čočkovitý, je to zástupce hlemižďovitých a typické zvíře různých hradních zřícenin, nebo třeba hrotice opačná, miniaturní závornatka, velmi dobře přizpůsobená k cestování právě s ptactvem. Co se týče té skalnice kýlnaté, tak ona má podél ulity takovou jakoby hranu a ten tvar ulity je perfektně přizpůsobený k zalézání do různých skulinek, takže i ta třeba žije na těch hradech a polorozpadlých zříceninách, schovává se v různých skulinách zdí a tak. Velmi často. Když je sucho, tak ji nepotkáte. Pokud se nedíváte při spodní hraně zdí, tam najdete prázdné skránky, ale jakmile zaprší a jednotlivé kameny nebo třeba nějaké zdivo je vlhké, tak ona vyleze a může vylézt v obrovských koncentracích. Živí se různými drobnými řasami, které porůstají povrch malty a kamenů, a jakmile zaprší, tak to zvířátko je najednou všudy přítomné. Takže tady vidíme, že ty hrady jsou většinou pojímány z toho historického hlediska. Takže zdá se vám možná, že to přírodovědné hledisko tak trochu je podceňováno, že by se na ně měl klást větší důraz, protože jak jsme si uvedli v rámci České republiky, je to skoro až unikát, co všechno na hradech můžeme najít. A možná to nějakým způsobem zatraktivizovat tak, aby to pro lidi bylo zajímavé. Rozhodně to podceňováno je, ale ne všude. Před několika lety jsem byla na hradu Lipnici nad Sázavou a tam mají na jednom z nádvoří přímo cedulku, která upozorňuje na to, že na hradě byl proveden průzkum a že tam bylo nalezeno okolo 30 druhů šneků, jsou tam dokonce i vypsaní. No vidíte. Takže to. Ne všechny hrady ignorují svoji plží osádku, ale Lipnici si její velmi dobře vědoma a váží si ji. Ano. Jsou dnes nějak katalogizována nebo databázována ta společenstva fosilních šneků, různé ty profily s jednotlivými vrstvami v České republice, myslím profily těch poledových sekvencí. Vím, že je k dispozici zhruba 300 zkoumaných lokalit. Zpracovává se nějak třeba statisticky? Zpracovává se to ohromně. Česká republika je alespoň co se týče šnečích profilů nejlépe zmapovaným státem ve střední Evropě a troufnu si říci i, že na celém světě, protože máme to štěstí, že jeden z nestorů kvartérní malakozoologie doktor Vojen Ložek, který i přes svých 90 let, je to už opravdu dědeček, ale je velmi akční a dosud se malakozoologii věnuje, takže Česká republika má síť nejlépe zpracovaných a nejlépe propracovaných profilů, které přesahují celou poslední dobu poledovou, dokonce ta síť zasahuje až do na Slovenskou republiku a jak jste říkal, těch profilů je zhruba 300 pro každé a je spočítán, zaznamenán, určen celý šnečí sled profilu a odkud kam to sahá. Tak to je úžasné, takže my v podstatě budeme mít, nebo už máme, díky měkýšům detailní pohled na vývoj poledové doby střední máme. Evropy, čili zhruba posledních 10 000 let. Je to tak. Hlavní revoluční změna se odehrála před zhruba 7 000 lety, kdy se středoevropská společnost lovců a sběračů změnila na usedlé zemědělce a chovatele domácích zvířat, kteří byli schopni si svou práci určitým způsobem přizpůsobit své přírodní prostředí. Vytvářeli nové ekosystémy. Takovým novým ekosystémem byl třeba, já nevím, obilné pole nebo zahrada, pastvina, využívaný les a tak dále. Myslíte si, že lidé dříve museli znát velmi úzce přírodu, protože měli velmi omezené technické prostředky, takže úspěch při budování té civilizované krajiny závisel na skutečně podrobné úzké znalosti té přírody, tak myslíte si, že dnešní člověk zná tu přírodu tak dokonale jako člověk před relativně nedávnou dobou, před 40 a více lety? Já si myslím, že v současné době většina populace spíš přírodu zná o něco méně, protože žijeme přece jenom v době, kdy je docela složité dostat děti od počítače a alespoň co já můžu sledovat, tak spousta dětí si šnečky radši vygooglí, než aby je šla nachytat někam do nějakého lesa. Radši se podívají na obrázky nebo do nějakého atlasu, a pokud možno elektronicky, než aby se šli podívat přímo na živá zvířátka. A myslím si, že co se týče všeobecné znalosti a lidé před 40 nebo více lety na tom byli velmi pravděpodobně lépe, ale zase musím přiznat, že na druhou stranu za těch 40 let ohromně pokročila spousta znalostí, co se týče hloubky. Mnohem více víme, jak jsou si příbuzné jednotlivé skupiny měkýšů, jak třeba cestovali hlemiždi po Česku, jak cestovali po Evropě. Ale umět najít hlemiždě už možná nemusí být tak samozřejmé. I když naše rádio vysílá na internetu, na počítači, si ho naladit, tak doufejme, že i tak
třeba podnítíme některé lidi k tomu, aby si třeba našli nějakého toho plže, až půjdou někam na procházku. S malokuloškou magistrou Dagmar Říhovou jsme se podívali do světa měkýšů, které můžeme najít v suchých prostředích i na pouštích, v lesích, kde vylézají do větví stromů, můžeme najít v pramenech a v podstatě ve všech typech vodního prostředí, ve městech kolem dálnic, jak jsme si uvedli, silnic, železničních náspů. Prozradili jsme si, že šneci i létají, byť nepřímo ve formě výsadků za pomoci ptáků, kde třeba izolované lokality obklopené betonem mohly být osídleny měkýši pouze tímto způsobem. Takže měkýši, šneci, plži, hlemíždi, slimáci jsou všude kolem nás a život plžů z pohledu zapálené malokoložky Dagmar Říhové rozhodně, jak jsme slyšeli, není nudný. Dagmar, já vám moc děkuju, že jste si na nás udělala čas, že jste nás obeznámila s vaším poutavým vyprávěním ohledně šneků, ohledně plžů, hlemížďů a tak dále, že jsme se dozvěděli spoustu zajímavých informací a budu rád, když se u mikrofonu Svobodného vysílače setkáme třeba i někdy příště. Já děkuji za pozvání, těším se znovu na slyšenou a těším se taky na obrázky levotočivých plžů, které potkají při procházkách vaši posluchači. Jedni z 6 milionů, tak uvidíme, jestli nám někdo něco takové pošle. Uplynula jedna člověkohodina nebo člověk 60 minut. Byli jsme tu dva, to znamená, že 120 minut, 2 hodiny, rozdělené na půl, jak jsme si uvedli v první polovině. To byla malokoložka magistra Dagmar Říhová, se kterou jsme si povídali o plžích. Tento i ostatní pořady můžete najít nejenom v archivu Svobodného vysílače na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete si nás vyhledat i v archivu v rámci kanálu YouTube. To by bylo pro dnešek vše. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který se s vámi těší příště na slyšenou. Hezký večer.